který je natočený před dvěma měsíce, my jsme vlastně natočili nějaké asi tři měsíce spot, kde jsme se snažili nějakou populární formou shrnout to všechny, všechny aktivity se tam odehrávají, bohužel jsme tady nestalo okolí zvuk, že ten zvuk bude nám z počítače a ten zvuk je jakoby docela důležitý, tak zkuste nastražit uši, abyste slyšeli, že to je postavený nejenom na obraze, ale i na tom zvuku, co tam vlastně ty lidi říkají. A tady ten klip asi tří minutový shrnuje jakoby různý ty aktivity, které se tam vlastně ten rok, co ta klinika nebo víc než rok, co ta klinika funguje, jakoby odehrávají, takže na začátek bych pustil to video. Tak bych stručně shrnul, jak ta vlastně klinika vznikla, o co tam jde. Stručně bych shrnul, jaký je vlastně současný stav. A pak bych asi větší prostor nechal pro diskuzi, abyste se ptali nebo říkali svý názory, než bych já vám tady říkal nějaký svůj monolog. Takže já na začátek pustím teda to video. Když já zkuste nastražit ty uši. Nějaký spot, který vlastně shrnuje nějaký ten záběr těch aktivit, co se tam dělali. A na začátek vlastně řekl, co to vůbec je, to autonomní sociální centrum. To je vlastně na půdě nějakého komunitního centra, možná v čem se to liší, to sociální centrum, autonomní. To je vlastně idea nebo něco, co funguje v řadě zemí západní, jižní a vlastně i východní Evropy nebo Spojených státech. Ty sociální autonomní centra jsou autonomní v tom smyslu, že vznikají často z dola, vznikají často formou squattingu, že jsou obsazeny nějaké nevyužívané prostory. A autonomní sociální centra fungují hodně na principu nějaké samosprávy, to znamená, nejsou zřizovány nějakou organizací, nevládní, ani státem, ani městskou částí. Vlastně hodně fungují na principu samosprávy, bez nějakých dotací, bez grantů,
hodně taky ten princip té samosprávy, samofinancování je důležitý. To znamená, že ty centra provozují z dola vlastně ty lidi, kteří vlastně ty centra nějakým způsobem využívají. Což je třeba rozdíl od nějakých komunitních center, které jsou třeba často zřizovány nějakýma třeba církevními organizacemi nebo městskými částmi. A vlastně ty lidi tam chodí jako spíš v roli nějakých uživatelů, klientů. A vlastně ty autonomní centra jsou hodně postavené na nějakém principu, jak stáhnout ty lidi do toho fungování. Hrozně důležitým je ten princip samosprávy. To znamená, že autonomní centra, včetně jakoby kliniky, nemáme žádného zřizovatele, nemáme žádného ředitele, nemáme žádné uklízečky. Vlastně všechno tam funguje na principu samosprávy, že každý vlastně provozuje to nějaký kolektiv lidí, který každý týden v neděli má takzvaný plén, kde se vlastně dohadují všechny věci, počínaje nějakýma důležitýma politickýma věcmi, při jednání s úřadama až končí tím, kdo bude mít službu a kdo uklidí záchody. Takže to je vlastně na tom principu to jakby funguje, a to je tam jakoby hodně důležitý. Vlastně klinika vznikla na konci roku 2014, kdy skupina lidí se obsadila budovu bývalé polikliniky na Žižkově, která patří státu a byla od roku 2009 prázdná. Podle informací, co jsme tenkrát měli, vlastně stát neměl žádný využití pro tu budovu. Asi nejméně 3 nebo 4 roky ta budova fungovala jako takzvaný jako junkie space, transitní místo pro lidi, co tam aplikovali drogy, takže vlastně nepřebýval žádný bezdomovci. Bylo to vyloženě jenom jako transitní místo, proto to vlastně vypadalo, bylo to plný odpadů, odpadků, vnějších stříkaček a podobně. Takže my jsme vlastně během prvních 2 dnů tu budovu celou vyklidili, objednali jsme kontejner, odpady jsme odvezli, všechno jsme tam očistili, vydezinfikovali. A vlastně vstoupili jsme do jednání s tím vlastníkem té budovy, což je stát zastupovaný úřadem, ÚZSVM, úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových. Vlastně ten úřad od začátku se stavil k tomu, že není možný nám to pronajmout. Nakonec vlastně díky některým lidem z magistrátu byl možnost k nějaký jednání, který vlastně umožnil, že 10 dní na začátku prosince 2014 vlastně fungoval klinika jakožto skvot. Během těch 10 dnů jsme tam zprovoznili větší část těch místností. Začali jsme tam pořádat přednášky, koncerty, diskuze, divadlo. Vlastně do toho baráku začalo chodit spousta lidí. Vlastně po těch 10 dnech jsme získali poměrně velkou podporu. Takže když to pak ten úřad nechal vyklidit policií, tak vlastně na demonstraci, která byla asi 5 dní po tom vyklizení, z níž tam byly záběry v tom klipu, tak přišlo jako 1000 lidí to podpořit, tu kliniku. Plus to podpořili další lidi, takže vlastně my jsme pokračovali v té kampani za tu kliniku. Protože stát místo nás vlastně tu prázdnou budovu nechal hlídat soukromou bezpečnostní agenturu, která stála 6000 na den, takže vlastně po těch 2,5 měsíce, co to bylo hlídané, to bezpečnostní agenturu, to stálo nějakých několik set tisíc korun za to, že tam vlastně hlídali ten prázdný barák. Což byl jeden z argumentů pro nás, proč vlastně my jsme nakonec nám podařilo přesvědčit ministerstvo financí, který je nadřízený orgán, toho ÚZSVM, že bude lepší, když nám to jakoby propůjčej, protože stát může dělat to, že když má nepotřebný majetek, tak může je dát bezúplatnou výpůjčku na rok a to se dá několikrát prodloužit. Takže vlastně tady to se nám podařilo přesvědčit nadřízený orgán ministerstvo financí. A vlastně v únoru 2015 jsme dostali jako bezúplatnou výpůjčku od března tu kliniku na jeden rok. Vlastně během toho jednoho roku jsme tam postupně zavedli vodu, elektřinu, všechno vlastně na své náklady. Vlastně začalo tam fungovat to, co tam bylo vidět. Postupně přednášky, diskuze, divadla, koncerty, vlastně zprovozněná jsem kavárna, začalo tam fungovat rodičovský klub Mama Tata, rádio tam začalo vysílat, všechny tady ty aktivity. A co je důležité, vlastně, že ty aktivity všechny tam probíhaly jakoby zadarmo. To znamená, že za nic se tam neplatí, dokonce vlastně kavárna i bar fungují jako za dobrovolný příspěvky. To znamená, že každý dá za cokoliv uzná za vhodný. Takže jedním z důležitých principů, proč ta klinika funguje nějakým způsobem, aby to bylo místo setkávání pro lidi, jakožto nějaký způsob občaní a ne jako spotřebitelé. Takže
motivací tam není produkovat nějaký zisk, nějaký peníze, ale vlastně umožňovat, aby se tam ty lidi potkávali, setkávali, ne jakožto spotřebitelé, jakožto vlastně občani, a zároveň se začali jakoby zajímat o nějaké jakoby věci. Takže a další důležitý politický aspekt je toho, že jsme chtěli, aby ta klinika fungovala, aby se snažila nějakým způsobem vymanit z té tržní kapitalistické logiky, která vlastně všechno přepočítává na peníze. My jsme se vlastně na té klinice snažili fungovat s minimálními finančními prostředkama a co nejméně, jako, co nejvíce snažit vymanit z té tržní logiky. Což vlastně spousta lidí na začátku byla skeptických, hlavně ty úředníci asi. Nicméně ten rok vlastně toho fungování ukázal, že to takhle jako může fungovat. Co peníze, které třeba byly potřeba, tak se vlastně vybrali na dobrovolných příspěvcích nebo na benefičních akcích. Takže vlastně jaký ten princip té samosprávy, autonomie, to jako vymaňovat se z té tržní logiky, z toho tržní logiky, vlastně ten rok to tam jakoby se ukázalo, že to funguje. Vlastně během toho roku jsme tam několikrát měli nějaké jako kontroly, které tam jako chodili hlavně na udání, třeba že jsme komerční, že vyděláváme takovéhle věci, což vlastně jako se nakonečně ukázalo, že to není pravda. A až někdy do poloviny února jsme měli zprávy, že protože ten úřad nebo stát respektive nevěděl, co s tou budovou bude dál, tak se připravilo prodloužení té smlouvy. Nicméně ze dne na den jsme se vlastně z médií dozvěděli, že ta smlouva nám nebude prodloužená. Jako důvod se ukázal, jako důvod jeden byl, že jsme bezpečnostní riziko, protože jsme se objevili na seznamu levicových extremistů klinika. A další důvod, ten hlavní, byl, že ta budova není skoldovaná jako nějaký sociální centrum, že to je skoldované jako pliční středisko, a proto vlastně ty aktivity nemůžou jako provozovat. Nakonec se vlastně posledně ukázalo, že žádná kolaudace pro tu budovu neexistuje, že ta budova byla postavena někdy v 53. roce, ale vlastně nikdy nebyla skolaudovaná celou dobu, vlastně fungovala v nějakém provizorním stádiu i jako plicní středisko. Takže vlastně celý ty, všechny ty argumenty, jako co se týkají kolaudace, jsou v podstatě zástupný, že budova byla skolaudovaná, a i kdyby ten problém tam byl, tak se je velice jednoduchý tu budovu skolaudovat z něčeho, co je v přísném režimu zdravotnického střediska, na něco, co vlastně jako sociální kulturní aktivita. Takže ty argumenty jsou podle nás zástupný, hlavní argument tam je podle mě nějaký politický, že ta klinika se vlastně ukázala, že dokáže fungovat nějak mimo kontrolu těch politických zájmů, které tam třeba na té Praze 3 jsou, a vedení radnice Prahy 3 vlastně tlačí na, nebo tlačilo i stát v tom únoru a březnu na to, aby klinice tu smlouvu neprodlouží. To vedení té radnice je hlavně TOPka, ODS a sociální demokracie. Takže vlastně tady ty tři, to vedení té radnice vytvořilo nějaký tlak na ten ÚZS, který to vzal jako dobrou záminku, vlastně tu smlouvu nám neprodloužil. Takže od 3. března jsme tam vlastně zase opět jako ilegálně a zase nebo ten úřad vlastně tlačil policii na to, aby to vyklidila, a policii vlastně poměrně pro nás překvapivě jakoby sdělila, že to je věc občanskoprávní, že se vlastně ten úřad musí obrátit na soud, který bude se rozhodovat o tom, jakože to občanskoprávní spor. Takže taková je zhruba jakoby situace, kterou jsem shrnul. Asi hodně stručně, ale bych spíš dal prostor pro nějakou debatu, diskuzi, protože podle mě buď jste o klinice nic moc neslyšeli, nebo jste asi něco slyšeli, a úplně se vsadím, že ty informace budou trošku zkreslené, což je pochopitelné, že se vám to dostává přes nějaký jako zprostředkovaný, takže teď bych dal prostor pro nějakou debatu, vaše dotazy. Já bych ještě řekl první teda dotaz. Kdyby se mohl trochu popsat teda historii českého skautingu, protože máme tady několik známých skautů. Asi nejznámější se potom stala Milada, stala ještě v té atmosféře médiích, cirkuluje Cibulka. Jak vypadají tyto budovy? Ačkoliv jsou teda jedna vlastnictví ministerstva školství, druhá je sice soukromého subjektu. Co se s takými budovami vlastně děje? Byl spod, byl v těch Albertově. Jak vypadá ta budova, když ji opatruje soukromá firma už dlouhá léta? Vlastně ty skvoty tady v Praze byly už od začátku 90. let.
jeden z jakoby znamenějších asi Labronka, ten fungoval na Břevnově na Vypichu od roku 1993 do roku 2000. Pak ten squat měl taky vlastně nějakou legální smlouvu o užívání s magistrátem. Vlastně z těch známějších squatů je to jediný dům, který potom, co byl ten squat vyplizený, tak byl ten dům zrekonstruovaný, to tam funguje. Nějaká ta restaurace, nějaká ta klíčovna. Ale tam je dobrý stalo vědomit, že nebejt squatů v těch 90. letech. Je to otázka, co by se s tou budovou stalo, protože tam byly zájmy na to přebudovat ty na hotel nebo nějakou soukromou rezidenci. Ten krát, že vlastně to skuteři obsadili, tak zabránili tomu, že došlo k nějaké privatizaci, že to skoupil nějaký soukromý vlastník, který tam tenkrát odepisoval a chtěl udělat soukromý hotel. Takže vlastně díky těm skuterům z toho zůstalo aspoň v nějakém obecním vlastnictví a slouží to, dejme tomu, nějakým způsobem část státčistné veřejnosti. Ale další příklady těch skvotů, ať už je to Melada tady zmíněná, nebo Cibulka, nebo Albertov, vlastně všechny ty skvoty, které byly vyklizeny, vlastně do teďka ty budovy jsou prázdné. V případě Melady, která patří státu taky, tak je to už 6. nebo 7. rok. Albertov je taky vlastně 6 let. Cibulka byla vyklizená, teď to bude jakoby rok. Vlastně památkově chráněný objekt dál vlastně chátrá, ten vlastník tam s tím nedělá nic. Takže a pokud jde o ty samotné skloty, jak to vlastně vypadalo, tak většina těch sklotů, které předcházely té klinice, tak to byly podle mého názoru skloty, které byly jako víc subkulturně laděné, byly to hodně orientované na mladé lidi. Vlastně ty aktivity, které tam probíhaly, byly hodně subkulturní, znamená určitý punkový nebo rockový koncerty, jsem tam nějaký jako divadlo. Bylo to jako určení pro určitou skupinu jako lidí, právě jako subkulturu. Domě klinika, v čem se liší od těch všech předchozích skvotů, je mnohem vyšší, není nějakým způsobem subkulturně vymezená, je to vlastně pro mnohem jako širší, jak kulturní jako rozpětí, tak vlastně i věkový rozpětí, protože tam vlastně funguje rodičovský klub, plus vlastně tam příležitostně byly akce třeba jako pro starší lidi. Tady to třeba bylo zdrojovna, nějaký čaj pro dámy opáté a takovýhle. Tak vlastně o tom to svědčí, že ta klinika je opravdu nějaký sociální centrum, který funguje pro širší spektrum lidí a není nějakým způsobem subkulturně vymezený. Proto možná ta klinika má mnohem větší podporu, než měly všechny ty předchozí skloty. Děkuji teda ještě za systémový úvod a teda... Já jsem rád, co jste nám tady řekl. Já jsem omylem náhodou loni v létě na tu poliklinku přišel, protože mě tam přivedla jedna moje známá kamarádka, uvědoměla holčina, studentka vysokoškolská, a já vůbec nevěděl, kde jsem. Pak mi krásný počasí, vůbec mi to nic neříkalo, ale tam se sešel takový sympatický, strašně moc lidí venku, tam je taková zahrada, stoly. No a on, tak já jsem byl překvapený, tak inteligentně jsme diskutovali o politice, protože já diskutuju o politice. A já jsem si říkal, že se tady ty lidi sebrali a já jsem myslel, že jsou tam, jakoby, bydlí tam jako bezdomovci. Jsem tam takový dojem se mě, ona mě vůbec nepředstavila, co jde, kam jde, ale pojďme si moje přátelé. Tak jsem tak, a odnesl si z toho takový krásný den a ona říká, ale kdykoliv přijít znova. No mě to nenapadlo, tam jít znova. No a teďka, jak to ty prohlený pravda láska, že to kvůli splňují, že se jí zražené vzdělatý prostředcí, tak jsem furt uvažoval, jestli je to ta poliklinika, kde jsem loni v létě záhodou byl. A díky vám jsem zjistil, že to je ono. Takže úžasný dojem, doporučuju se tam podívat, protože takový inteligentní lidi, v podstatě všech věkovej vrstev, jo, a jak si všichni rozumí, a jak jsou k sobě přátelský, jako, v podstatě jako kdybychom se od jakživa znali, taková atmosféra, já jsem ji nikdy nezažil. Tak se těším, díky vám, že se to zase všichni podívat, než to zavřel. Já rád, že to říkám, rád, že tahle skutečně ale zase budete jako by neidealizovali, že to byl nějaký ráj uprostřed jakoby Prahy, máte nějaký spoustu jakoby problémů nebo tak, no, ale ta klinika se snaží být nějakým způsobem otevřená a zároveň vlastně pro, říkám úplně pro celý spektrum lidí, ale pro jako co nejotevřenější. Samozřejmě to funguje nějaké jako pravidla, které potřeba dodržovat, co se týká prostě na ty akce, že se tam dělá poměrně nějaký spektrum akcí, ale máme nějaké pravidla, které akce by tam asi jakoby nešly dělat,
znamená akce, který porušuje nějaké principy jako volnost, rovnost, solidarita, tady ty věci. Takže asi bratrství. To právě jako některé feministky, jako, že už nejdou o bratrství a sesterství, takže prostě ta solidarita. Proto jsem se to jako... Takže třeba asi akce Blok proti islámu by tam jako jsme nedovolili dělat, ale na to jsme jako toho spektrum. A třeba radní nebo místo starosta byl za ODS, to velice dobře krokou, když nás označil jako politiku, že to politický jakoby radikálně levicový projekt, jako ono jsou nepovědná pravda. Ty aktivity, co tam jakoby probíhají, jsou jakoby radikálně levicový, ale nejenom, ale vychází to z nějaký jako perspektivy, ale to je dogmatický. No. Tak, abych... To bude jednoduché. Já mám jenom jeden takový postřeh nebo dojem, bych řekl návod na to, jak odbourat řadu proti, ačkoliv jsem tady taky proti, teda takovému to združování, nebo ani ne združování, ale skvotování, protože mně se to principiálně moc nelíbí. Já jsem trošku konzervativní člověk, ale jako zase na druhou stranu, když bych teda tohle chtěl jakoby podporovat nebo dělat autonomní komunitní centrum, tak v místě, kde byla nějaká zátěž, o který jste mluvil, že tam 4 roky prostě byla jakoby nevhodné prostředí, což samozřejmě zejména sousedé z okolních domů, protože se neuznám, tak asi zřejmě nesli těžce a tím pádem vlastně, pokud jste se tam jako klinika instalovali po té, co vlastně proběhl úklid a tak dále, tak nevím, jestli proběhla nějaká vstřícná debata s těmi nejbližšími sousedy, kteří tam kolem bydlí, protože zatím, co tam bylo předtím, bylo krajně nevhodné, tak když byste vlastně chtěli nastolit změnu a chtěli jste teda jakoby zřídit něco, co pomůže jakoby integrovat lidi, kteří buď jsou sociálně vyloučení, nebo obecně mají problém se zařazením jako do společnosti, tak jestli teda součástí tohoto nemá být teda taky to vytváření dobrých sousedských vztahů. To znamená, že tam není hluk po 10. hodině večer, že je tam všude uklizeno kolem, že se vynáší odpadky, že se prostě a, ne, a tak dále. Jo? Protože to, co proběhlo vlastně médii a to, co i parlamentní listy třeba sdělili čtenářům, tak to bylo to, že vlastně se jenom protáhla ta nálepka feťácký doupě až přes vás. Jako, protože prostě vždycky to bylo feťácký doupě a starší spoluobčané prostě mají pocit nebo mají tu tendenci jakoby se vztahovat nebo mít předsudky prostě k tomu, když tam jednou bylo feťácký doupě, tak to bude pořád feťácký doupě. A čili z vaší strany měla jakoby asi být nějaká iniciativa v tom směru, aby se smazal ta ošklivá nálepka, aby to prostě bylo jinak. Je to feťácký doupě? Jo, hned první vlastně akce, která se tam dělala v té zimě 2014, byla sousedská slavnost, těch sousedských setkání tam proběhlo několik. Dokonce jsme vlastně i po tom, co tam vznikly, asi po půl roce fungování, jakoby stížnost, tak jsme se vlastně s tím stěžovatelem jako s tím sousedství setkali, dokonce se pozvali jako další lidi, takže vlastně nějaký jako to udržování dobrých sousedských vztahů, jak by to nám šlo od začátku. Samozřejmě, když tam probíhá nějaký akce, chodí tam jakoby lidi, tak ty stížnosti vždycky budou, jde o to vlastně buď nějakým způsobem jakoby řešit a snažit se. Takže snažím se tam striktně dodržovat, jakože akce končily po 10. hodině a vlastně snažíme se najít nějakou koexistenci hlavně s těma lidma, co byli na tou zahradu v nějakých těch vilkách, že jim třeba vadilo nějaké promítání,
tak se prostě nějaký hledá nějaké koexistence, jak to prostě omezit, aby jim to jakoby nevadilo. Nicméně vlastně většina těch stížností pocházela hlavně od jednoho člověka, který je místně nějaký podnikatel, který mu patří část nějaký ty zahrady. A když jsme se s ním prostě sešli a vyjasnili jsme si nějaký věci, tak jsme se, pak jsme se vlastně dozvěděli, že on stejně vlastně jako to, tu dohodu nerespektuje a posílá anonymní jakoby udání na nás jakoby dál, takže prostě s některýma lidma jako prostě není možná asi nějaká jakoby dohoda. Takže já si myslím, že naprostá většina lidí, co bydlí v tom sousedství, tak jsou jim v podstatě jakoby ukradený, tak jako jim ukradený všechno, co se děje v podstatě v Praze, když se jich to přímo nedotýká. Větší část těch lidí, kterým nejsme ukradený, nás podporuje, a to i tak, že prostě řada lidí se vlastně zapojila do toho kolektivu a normálně to taky funguje, takže naše vztahy vlastně se spoustou sousedů jsou velice dobrý. A pak je tam pár jakoby notorických stěžovatelů, mezi který patří ten člověk, s kterým byl asi dva rozhovory na těch parlamentních listech, který vlastně byl neustále píše nějaké stížnosti, udání anonymy. Ale vlastně tady těch jakoby stěžovatelů, kteří nás opravdu nemají rádi, se nás počítat na prstech jední ruky a ještě by mi nějaký prsty zbyly. Takže a takový prostě lidi, kterým budeme vadit prostě principiálně jakoby politicky, jako budou vždycky. Akorát co mě jakoby vadí, že nějaký svůj politický odpor vůči klinice schovávají z nějaký sousedský soužití, který tam prostě problematický není. Jako, že to si musím tím ohradit. To, že prostě některým lidem nejde pod nos pro naše politické názory, jako, tak prostě to respektuju a prostě to neschovávají za nějaký jakoby sousedský soužití. Takže jinak samozřejmě, a jak říkám, pokud tam probíhá aktivity jako v jakýmkoliv kyně, hospodě nebo kdekoliv jinde, tak vždycky tam nějaký hluk možná bude, lidi tam chodí a tak dále, takže jako to třeba to řešit, ale myslím si, že lidi v okolí ta klinika jako neobtěžuje. A tedy drogy, co nevím jak? Jedno z pravidel, který tam na klinice je, že tam netolerujeme žádné tvrdé drogy. To znamená, že tam vlastně nejenom, že na baru je dostání vlastně jenom jakoby pivo, ale netolerujeme tam, aby se někdo nosil tvrdý alkohol, když tam má někdo tvrdý alkohol, vodky nebo nic, prostě takovýhle věci, tak tam není tolerovaný a je požádané, aby se to jakoby odešlo. No, protože tvrdý alkohol a prostě kdykoliv tvrdý drogy, jak způsobují nějaké problémy v nějakých mezilidských stazích, takže vlastně tady ty věci byly jakoby netolerované. No, já jsem se chtěla zeptat, jak zvládáte správu, to zvláště teď, když tedy jste tam nelegálně, to znamená, jak třeba platíte energie, vodu, popelnice, že asi to bude složitý. A potom, jestli teda stačí to na tohle, vám stačí to, co tam vyděláte, nebo máte třeba nějaký, já nevím, ještě příjmy. Tam je to, že máme bezúplatnou výpůjčku, což je standardní, že ten stát, když to má, tak to vlastně pronajímá jakoby zadarmo. Jo, takhle i s těma službama. Ne, náklady, my jsme si zařídili sami vodu a sami elektřinu, to normálně platíme. Takže i teď pořád, jako když jsme vlastně jako v nějakém, po ukončení té smlouvy, tak vlastně pořád vodu a elektřinu jakoby platíme, i popelnice, že vlastně tady ty služby platíme, proto tam vodu a elektřinu jakoby pořád máme. A celý rok nám to vlastně v pohodě jakoby stačilo, že co jsme vybrali na dobrovolných příspěvcích, nebo jsme třeba několikrát na roka udělali v jiných prostorách jako benefiční koncerty, kde se vlastně vydělalo větší množství peněz, který se pak financoval třeba rozvod té vody nebo elektřiny nebo takové věci. Takže vlastně ten rok nám to stačilo na to pokrytí. Teď ale je vlastně horší to, že vlastně do té doby, co jsme tam nelegálně, tak nám hrozí jako pokuta 1000 korun za den. No. Vlastně teď ještě kromě toho, že musíme vybrat peníze na ten chod elektřiny a těch věcí, tak vlastně musíme začít vybírat na tu pokutu, která vlastně je 30 tisíc za měsíc. Ten pan. Já bych se chtěl zeptat, jestli jste přemýšleli na nějakým právním zakotvení. Víte, když se řekne skotvení, tak já se přiznám, že vůbec mám vlastně, nebo jsem neměl vůbec žádnou představu. Myslel jsem si, že to usadí beznouci feťáci a ty tam pořádají orgie nebo nějaké svoje rádky. Když byste, jestli jste přemýšleli nad nějakou perspektivou, jakou by měli
vlastně takovýhle netržní skupiny mladých lidí, nebo postaví na bázi netržního hospodářství, jestli by nebylo možné, že by se vymyslel teda nějaký projekt, že by to někdo, nějaká organizace, která by byla normálně přihlášená na ministerstvu vnitra, že by to jakoby v podstatě provozoval. Zůstalo by to tak, jak máte, komuna. Je to vlastně komuna, jste takový chudý, jako hlásal Kristus, rozumíte? Ono by se dalo říct, je to bohulibý, všechny ty věci, co zazněly, to PR bylo takový, myslím si, že jednoduchý, ale to si myslím, že vám hodně chybí, protože když se řekne skvoter, tak asi nejen já si spojí to totožný znamínko s tím feťákem. Takže udělat něco pro to PR, udělat něco pro právní zakotvení a být vlastně pilotním projektem, který už má pro všechny ostatní lidi, který vlastně vytvoříte organizaci a ta bude tam, ta organizace už bude mít třeba nějaký sponzory, přispěvatele, podporovatele a budete si tyhle věci řešit tak, aby na vás nikdo nemohl. Protože když řeknu, já nevím, kolik poliklinika stojí a má, dejme tomu, nějakou tržní cenu a já řeknu, dobrý, jak já to koupím a vy můžete možná najít lidi, kteří budou prostě mecenáši takovýhle činnosti, nekapitalistický. A může to vzniknout v celé republice a může to vzniknout v Evropě. Protože takhle nebudete špinavý zloději, který obsazují baráky, ale budete normální organizace mladých lidí, která provádí kulturní, osvětový, vzdělávací a já nevím, jaký činnosti vlastně tam předvádíte. Víte, jestli jste přemýšleli, protože dospějete, oženíte se, budete mít děti a další mladí, další lidi budou se v tom znova plácat. Jestli byste nechtěli, když už jste teda chytrý a vzdělaný a víte, jaký ty problémy ty lidi mají, vytvořit teda projekt a nějakou strategii do budoucna, aby mohly takovýhle věci vznikat, aby skutečně mohly vznikat levicové platformy mladých vzdělaných lidí, kteří si budou navzájem pomáhat a půjdou vlastně proti tomuhle tomu establishmentu kradoucímu a podplacenému. Víte, tohle to vymyslet projekt a nějakou strategii do budoucna. No, ta naše představa je taková, my už máme zaregistrovaný spolek, takže jako v tom naše by představovala taková dlouhodobá, že by ten konkrétně jako kliniku provozovalo družstvo. A jinak já se úplně nemyslím, že jako je cesta, jak bojovat s kapitalismem tam, že se z toho kapitalismu vykoupíme. Já si myslím, že prostě spousta lidí to nemá, aby se vykoupila, aby ty budovy koupila. My, jeden, jakoby, co nám jakoby Babiš řek, jako minister financí, jak si tu budovu kupte. Jo, ale my prostě nejsme lidi, kteří máme peníze, jako, aby jsme se mohli koupit, aby jsme mohli soutěžit s nějakým developerem, který na stůl položí jako 50 milionů za lukrativní pozemek jako v centru, když na tom děrně. Takže jako, porovnávat se s kapitalismem tak, jako, že se z někdy vykoupíme, se samozřejmě někdy těžký. Jo, že, jo, existuje taková cesta v Německu, existuje jakoby projekt, jmenuje se nějak Miethauser Syndicate, což je vlastně jako organizace, něco jakoby družstvo, která se vlastně snaží jako nemovitosti v Německu jakoby vlastně pomocí nějakého solidárního nájemného jako vlastně vykupovat z toho trhu s nemovitostmi. Vlastně teď tam funguje v Německu, myslím, nějakých 180 podobných jakoby house projektů po celém Německu, který se to s nějakým způsobem snaží. A často vlastně ty house projekty jsou nějakou jako levicovou základnou, kde ty lidi můžou bydlet. Zároveň vlastně fungují nějaké jako levicové projekty, knihovny, centra. Ale to mluvíme o Německu, která je poměrně jako bohatá země, kde vlastně ta jako střední třída třeba si to jako může nějakým způsobem dovolit. Jako, nevím, jestli, jako... A ještě bych to dokončil, já si myslím, že ten squatting je právě jak by zemlují v tom, že to je jako politický, jako... politika, jak ukazovat na ty spekulace s těmi právními nemovitostmi, jak to ukazovat vlastně na to, že v městě jsou právní nemovitosti, které ty vlastníci nepotřebují, často si jenom účinu vyspekulují, na druhé straně lidi bydlejí, musí platit velký nájem, drahé hypotéky. Já si myslím, že ten skvěting je nějaký jako politický projev nebo politický jednání, který vlastně spochybňuje vlastně nějaký to posvátnost tou soukromou vlastnictví, na kterém ten kapitalismus stojí. Spochybňuje vlastně to právo těch vlastníků dělat si s tím, co chtějí, jako třeba to nechat spadnout. Jako. Proto si myslím, že
některý ty pravicoví politici, kteří tomu dobře pochopili, tak vlastně nemůžou uklidnit se přijít na jméno a hrozně se bojí toho, že když tu kliniku jakoby legalizují, že to bude precedens. No, já bych jenom měl pár dotazů. Už se teda jeden zodpověděl, že jste založil nějakou organizaci, takže to, jak jste předtím se charakterizoval jako anarchistická organizace, který každý týden má někoho jiného, kdo za ně vystupuje, takže konečně budete mít někoho, kdo za vás vystupuje. To je klima. K tomu skotingu, vy jste říkal, že na západě to je zvykem, ale oni to mají zavedený v pravidlech, to znamená, že mají nějaký zákon. Byl tady použitý výraz komuna, takže já jsem si vybavil něco ze svého dětství, když jsem byl starý jako vy. V Holandsku asi taky v Amsterdamu 1% městských bytů je dáváno k dispozici komunám. Což je, jestli my staří si na to vzpomeneme, že lidi bydlejí v jednom domě, sdílejí společně kuchyni, což v případě holandské kuchyni je dětství, co já jsem zažil. A mají jednu místnost, kde mají klavír a vytváří něco jako vy, ale je to tedy v obecním domě, já jsem takovou komunu navštívil, kdy byla zrušená nemocnice a v té nemocniční budově byla ta komuna. Takže vy říkáte, že chcete vytvořit nějakou alternativu, ale v té alternativě přeci nemůžete být jenom v tom uzavřeném prostoru té kliniky, a měli byste formulovat to, co chcete, tak, aby se to mohlo stát obecným principem v této zemi. To znamená, oslovit tu, vy říkáte Praha 3, ale to není státní správa, to je taky samospráva. Oslovit ji, aby se kodifikovalo, že každá ta městská část nebo každá obec má mít prostor pro takovýto aktivity. Dřív byla něco jako občina, že jo, no tak měli by tohle to být, mělo by tohle to být. Neboť to sociální vyloučení se pořád prohlubuje. Dřív se ty lidi mohli scházet v parcích a jestli se sešli, parky se likvidují, protože oni tam jsou bezdomovci. Takže mě překvapuje, že chcete rezignovat na to, vytvořit pravidlo a říct všem, dělejte to v republice takto. Pak mě teda překvapilo, že vy zřejmě přijměte tu cenu Kriega. Toho, jak vám ta nadace karta 77 dává nějakou cenu. Viděl to dostanete. Což je samo o sobě dost zajímavé, protože jedna v té komisi, té charty a jedna v té ocenění jsou přeci ti, kteří zavedli ten desolidarizovaný svět. Takže jestliže jste důslední, tak byste to neměli přijmout. Jestli mě rozumíte. Asi vy to přijmete, protože možná že to spodní znáte. Jo? Tak. To je, takže snažte se teda ten anarchistický princip zavíst tak, aby se stal obecně v této zemi. Každý městě ty lidi už nemají se kde pomalu scházet. Jinak ten program to je celkem hostejný, jinak jak jste říkal těm drogám, když já jsem tam byl, tak tam jsou časopisy, které potřebují do Mariánku, no ale to je všechno. Já jsem udělal vlastně jenom dotaz, proč jenom rezignujete na tohleto. A pak ještě, když se budete obraz, tak vy jste bývalý plicní klinici. To je krásný obraz, že se v té plicní kliniky stane takovýhle komunitní centrum. Možná se za chvilku se to stane ze všech nemocnic, co tady jsou, protože ta privatizace nemocnic běží. Včera zavřeli nějakou zase dům důchodců, takže možná, že to je obrazem toho, co tady bude. Možná, že to bude přijímat, budeme to aspoň. Zkuste zamyslet nad tím, když to funguje v Německu, tak říct, že to je dobře, že my se vlastně učíme od západu, že tudíž oni musí to udělat tady taky. Rozumíte, že teda v podstatě jít tam s nějakýma vyloženě programama a s něčím takovým, aby oni vlastně viděli, že a to, že přece lidi můžou být levicoví, já si myslím, že by měla být protiváha vždycky nějaká rovnováha ve společnosti a oblíct to do té kultury a nebo do něčeho takového. Ne, ještě jednu poznámku. Oni se vás zastávali taky zelení, což je samo o sobě pikantní. Já jsem obešel volební shromáždění a ty Praze 3. Všichni plédovali pro privatizaci státního majetku. A najednou pokrytecky, protože můžou jít do těch ulic, se vás zastanou. Ale to se taky musí přeci zdůraznit, že ty obce nemají privatizovat státní majetek. To je prostě
je děsivý. Já jsem chtěl, myslím, že by to někdo rezignoval na nějaké konkrétnější principy. No, já jsem chtěl říct, abyste vystoupili a získat ještě další lidi a říct, to má být v každý obci, má být místo, kde se lidi schází. Kostely to nejsou, protože jsou zavřený, možná městská knihovna, tam ještě potkáme bezdomovce, jinak už nikdo. Vždyť jo, jedno z hlavních hesel, který tam bylo vidět na tom transparentu, je každé město potřebuje svůj klinik. A my jsme se argumentovali tím, že jako každý město, každá čtvrť měla někdo klinik. Zeptám se teda, jak vypadá situace v dalších městech České republiky. V Praze teda, v Praze kolik třeba teda čítá ta komuna, komunita okolo klinik? Jednak, když se padá slovo komuna, jako mě nejsme komuna, kde by se všichni měli všichni. Ne, nevím, ale komunita. Jsem tak já nazval, kdyby se to líbilo, kdybych byl mladý a hlubý. Měliš tak jakoby do kolektivu, který to jakoby provozuje. Má to zhruba na ty pléna, který chodí, který probíhají každý týden, to chodí zhruba 40 až 50 jako lidí, kteří se to jakoby starají, a plus pak je široký okruh lidí, kteří tam něco učí, zvětšinou jako názory pomůžou, takže což může být nějakých 100 lidí celkem, jako který nějakým způsobem víceméně participují na provozu té kliniky. Na té demosce bylo asi 11-12 lidí, se mi zdá. No, na té poslední bylo 5000. No, to jsou lidi, kteří to jednorázově přijdu podpořej, ale pak je nějaký ten okruh těch lidí, kteří se o to jakoby starají samosprávně, tak to je těch 50 až 100 lidí. Co další města? Brno, Ostrava? Vy někde něco takového taky? No, nevím ničem. Takže když klinika vznikla, tak to nějaký lidi inspirovalo i v jiných městech, Ostravě, Brně, Olomouci. Vlastně začala jedna z místů a úřadama, jedna než tak dlouho, až vlastně k ničemu nevedlo a ty kolektivy se nějakým způsobem rozpadly. Vím, že v Brně funguje nějaký podobný kolektiv, který jedná nějaký ty prostory, myslím, že 3 nebo 4 roky a vlastně jedna a nic se tím nebude nevědná. Tady to jádro kliniky jsou Pražáci? Jo. Dobře, Pašek Novotný měl další dotaz. Já to vezmu trošičku z jiného pohledu. Samozřejmě, že vy vytváříte ve státě precedens, to je bezesporu. Protože těch baráků volných je spoustu. A je to trošičku otočím do našich prostorů, protože já jsem z Ne základná, máme Tomářskou. A vím, že nás to stojí 80 000 ročně a to je základ. Znamená, že vím, jakým způsobem se obtížně sbírají peníze a neděláme tam koncerty a benefici. To je jedna věc. Druhá věc, víme, jakým způsobem to reagují majitelé a ty zřejmě tak jakoby přesvědčí. Třetí věc, která mě tam trošičku zaráží, vy jste zapsaný spodek, to znamená, že někdo musí být předsedom, někdo musí mít stanovy, někde musíte mít trvalý hlášení. Tohle samo o sobě už dává předpoklad, že ten stát se na někom zahojí. To je bezesporu. Z toho plyne víceméně ponaučení. Samozřejmě, když to převedu v našem prostoru, tak v okamžiku, kdy zvítězíte, budete za korunu nebo za nulu, tak dáváte všem ostatním víceméně do ruky argument, který řekne, tak ten může, já nemůžu. Bude to problém. Ale samozřejmě jako lidi jsou různé a vzhledem k tomu, že se pohybujeme v aktivismu, tak víme, jak to funguje a víme dokonce, jak někteří lidi reagují. Podle mě jediné řešení je tyhle věci skutečně začít legalizovat. Tam jiná cesta nevede. Trojka je trošičku specifická, ale nemyslím si, že kdyby se vytvořila jaksi větší komunita, ne komunita jako lidi, ale komunikace jsem chtěl říct, a hledal způsob, jak to prostě protáhnout zákonnou normou minimálně, anebo magistrátem, s tím, že se tam musí stanovit pravidla a opravdu bych nešel na to, že všechno musí být zadarmo. Protože vy se dostáváte i do střetu s těmi, kteří si berou hypotéku, kupují si domy, zadlužují se, žijou ze dne na den v číhelný obavě se někdo nevyhodí, nepřijdou obydlení. To jsou všechny ty protiargumenty, do kterých se musíte dostat. A ten soud vám to samozřejmě takhle, v případě, že dojde k soudu a patrně ano, tak vám to takto naservíruje. Takže tady je zapotřebí argumentovat. Vytváříme podmínky pro lidi, kteří jsou skutečně na dně,
vy je teda nevytváříte, je to vaše povinnost. Pojďme se dohodnout na pravidle hry, jak to dělat. Samozřejmě, že asi všichni ví z první republiky, že barák, který majitel neobhospodařoval 10 let, tak mu prostě sebrali za první republiky. To je okamžik, čeho se ten stát bojí říct, tak jako, když to nejde jinak a máme tady party lidí, která si ten dům prostě opraví a vlastně tam bydlí jako nájemníci, s tím, že samozřejmě musí něco platit a z nemovitosti a další věci. Trošičku mi tam zadá, že jste se dostali k té vodě a k té elektřině, to, že bez souhlas majitele, to není tak jednoduchý, ale to jsou detaily. Podle mě je šance tyto věci řešit, ale nedá se to postavit na to, my jsme skoteři a všichni nám jste na záda a my si to budeme dělat po svým. Asi myslím, že cesta není. Já bych ještě, jestli vy si vzpomínáte na to, když ten Kristus jim tam těm penězoměncům rozvázal ty stoly. A vy byste mohli jít za Dukou. Že oni jsou vlastně, že vy jste takový bohulibí. Ať oni, když dostali tolik peněz teda od toho státu, že by mohli zřídit každým větším řeknu městě, anebo ve čtvrti takovýhle prostory a mohli byste, rozumíte, tak zkuste jim udělat trochu PR té círky, kterou nikdo nemá rád. A oni budou vlastně teď mít jednu čárku toho Pána Boha, že udělali něco dobrýho. Zkuste vymýšlet nějaký věci a připravte ty věci tak, abyste to PR pustili do té televize v tom smyslu, že my nejsme feťáci, my jsme teda nějaký doktoří práv, nebo studenti těch fakult a prostě si tady chodíme hrát a my teda prostě tady neděláme nic špatného. Přesně to, zapomenout na to, že teda se něčeho zmocním, co mi teda nepatří, to je, asi tohle nikdo neskousne, ale zkus si teda hledat nějaký věci, byť by to byly finty. Jestli jsem dobře před chvílí slyšel tvrzení, že kapitalismus stojí na soukromém vlastnictví, tak bych to chtěl trochu polemizovat, nebo respektive to upřesnit. Kapitalismus stojí na soukromé vlastnictví výrobních prostředků, nebo soukromé vlastnictví výrobních prostředků znamená soukromé vlastnictví nadhodnoty, kterou nám mezní síla na těch výrobních prostředcích vyrobí, a to znamená ze zvyšující se efektivitou účinnosti těch výrobních prostředků, která je skoková za posledních pár desetiletí, přispívá k té ohromné prohlubování, té ohromné nerovnováhy toho, že jedno promile obyvatelstva vlastní polovinu veškerého majetku. A na to je postaveno na soukromém vlastnictví výrobních prostředků. Když to soukromé vlastnictví spotřebních statků, kdybychom odmítli jako kategorii, tak to by znamenalo, že každý si může říct cokoliv. A znamenalo by to prosazování práva silnějšího. Protože by si bral samozřejmě ten silnější. Jo. To znamená, prosím, rozlišujme různé kategorie soukromého vlastnictví. To, na kterém stojí kapitalismus, se podle mého názoru právě to soukromé vlastnictví výrobní prostředku. A s tím je účelné a správné nějak se popasovat. Ale nevím, jestli je to zrovna nějak konformní s vaší činností. Já bych teda rozlišoval mezi soukromým a osobním vlastnictvím. Soukromé vlastnictví výrobních prostředků, pro někoho může být výrobní prostředek i ten dům. Když má soukromník dům, který bude pronajímá, tak se pro něj stává nějakým výrobním prostředkem. Ale to asi není ten případ, že? No, máte pravdu, ale družstevní vlastnictví je taky vlastnictví a vy vlastně navrhujete nějaké řešení. Rozumíte tomu? Vy tady máte formu, kterou jdete do toho nějakého řešení. Tak je otázka teda skutečně, jestli hledat oporu všude možně a já bych se nezříkal toho nějakého mecenáše. Třeba se najde. Malý kručky, což je teda proti vypadátým červenou točíku. Ale pojďme se pokusit formulovat, jak postupa dál? Vy jste založili instituci, to je bezvadné. Už máte úžasný vyjednání. A teď zkusme vyjednávat i s poslanci, aby se zavedly pravidla, které v některých západoevropských zemích jsou. To znamená, že část obyvatelstva má právo od té obce mít něco takové k dispozici. Takhle je to ve Švýcarsku, ve Švédsku. Pojďme se dohodnout na tom, že zase bude územní plánování
nebo dokonce by bylo prýma, aby byl ještě podměstný architekta, který řekne, v této ulici se bydlí, v této ulici nesmí být nic jiného, a tady v této ulici jsou i kulturní střediska. Ve Švýcarsku, když máte ulici a najednou si vám tam někdo usmyslí, že tam bude mít krám, tak řeknu, ale tak to není. A ty ulice, kde jsou taková střediska, tak to je. A takže se vyhneme tomu, s čím se všichni setkáváme, že nad náma bydlí nějaký prudič, který furt píše stížnosti, že v 8 hodin tam má galerii, že v 8 hodin jsou tam ještě lidi a tak dále. Takže pojďme se, já vím, že to je proti vašemu duchu, protože s nima nechcem mluvit, jo. Ale pojďme se zkusit formulovat takovýhle požadavky na takovéto pravidlo. Jo. No a jinak já se nechci vyjadřovat k tomu, co tam děláte, to je, no, to myslím jiná generace, ale pojďme se, zkusme to udělat tak, aby to, co vy děláte, mohlo stát obecním pravidlem. Nemůže být obecním pravidlem, že něco se obsadí. A udělejme obecním pravidlem, že to ta obec těm lidem platí. Jestli mi rozumíte. Vy to není žádný náklad. Ekonomický náklady nejsou přeci ty náklady, které jsou tržní nájem. Ty jsou o mnohem nižší, tak to obec by to mohla platit. Je to pořád lepší, než když ty lidi jsou pod mostem, nebo lidi se nemají, kde ten tábor natížit. Já vím, že to vám to třeba nepasuje, to je ten dílčí krok, který teda nezvrací ty mají soubraní strany. Zkusme tohle to udělat, to by byl docela dobrý výdobyt. Jo, můžete to zkusit. No ne, to jděte vy, no, já doma knihovnu mám, já nepotřebuji naštívat vaši. Ale... No, ne. Já to mám názor. Podívejte se, jak my všichni hluboce vězíme v těch institucích, v těch pravidlech. My prostě se neumíme vyzout, my už jsme tak v tom svázaní, že neumíme pochopit, že někdo jiný řekne, já to budu dělat jinak. My se tady snažíme je přesvědčit, aby oni šli do těch institucí, do toho, jestliže jste mluvil o tom, že uvěřujete o tom, že uděláte družstvo, pak já jsem tomu rozuměl, že nikoli proto, abyste vlastnili kliniku, ale proto, abyste dělali činnost, kterou se vám bude možná líp dělat jako družstvo, ale nikoli kvůli tomu, abyste měli vlastnictví. Přesně to, co jste řekl teď, tak jestliže tady vznikají různý názory, jak to všechno kodifikovat a zavíst a udělat, no tak ti, co mají ty návrhy, tak prostě to udělejte a nenuťte ty, kteří udělali si ten svůj model, aby oni se přizpůsobili tomu, co vy si myslíte, že by bylo nejlepší. Nebo proč bychom je, já si myslím, že ukázat v té společnosti naší takové svázané, tak strašně byrokratické, které jakou máme, tak ukázat, že někdo může žít a dělat docela rozumný a užitečný věci, přitom společnosti neškodit a jenom prostě mít jiný pravidla, takže já osobně nemám potřebu je vést k tomu, aby se začlenili do společnosti, která funguje takovýmhle způsobem. Víte, proč jsou tady takovýhle názory? Ale to je jedno, že jsou názory. Ty názory si nechme, ale je nechme žít tak, jak oni žijí. Ale protože to je anarchie. No a oni dokud se nedostanou do toho, že si uvědomují, že když se zorganizujou a budou stavět takovýhle buňky všude, tak budou mít politickou sílu. S jednou poliklinikou si vytře takovejhle stát nebo město, cokoliv bude chtít, ale když oni tohleto vytvořejí, taková organizace se rozjede s intelektuálníma ideálama a humanitníma ideály po celé republice, tak najednou budou politická síla. Oni jsou teďko... Teď si představte, že oni tě politická síla být nechtějí. Zvláště ne politická síla toho typu, jaký u nás... Prosím vás, mluvíte o anarchii. U nás mají moc politické síly. To je to není státe anarchie. Ticho, ticho. Po jednom mluvím. Já vím, hledám, že zákony neplatí. Ticho. Já se tady vždycky připadá na to blbe. Ticho. Hlavně jsme tuto akci udělali, abychom se dozvěděli, jak ta mládež tam myslí, jaký má názory. Jako to, co si tady, jako my se můžeme sejít zvlášť a můžeme si tady povídat a vymýšlet tyto různý postupy. Ale myslím, že jako jsme tuto akci udělali kvůli tomu, abychom věděli, jak vlastně ta mládež myslí, jaký má ideály, abychom právě to, jak řekl Václav,
abychom to pochopili, abychom je nenutili do našich starých kalhot, ale abychom pochopili, v čem oni žijou, na čem to staví. Proč to vlastně takhle vznikly? Když tady byli mladí sociální demokrati, mladí zelení, mladí komunisti. A ne, to vy jste někde úplně mimo. Jak to se proč nejste v nějaké z těch zavedených mládežnických organizací, ve skautu, pioníru, lesní moudrost, v lize v lesní moudrosti, já nevím, ještě popíčem, vznikla takováhle komunita lidí, kteří se sešli, jaký mají názory, jako... Jak se to dalo dohromady? Myslíte kolektiv té kliniky? No. To má historie asi 2 roky zpátky. Šlo se u příležitosti 20 let od obsazení Ladronky, tak vznikla taková akce, kdy se v jeden den obsadilo asi 7 nebo 8 nemovitostí po Praze, některý patřili tomu miliardáři Vítkovi, což je ten dům pohořel, který je teď vlastně prázdný. Byla snaha vlastně upozornit na ty prázdné nemovitosti, na to, jak se s tím spekuluje. Vlastně tady z toho poměrně širokého spektra lidí se vlastně dal dohromady nějaký kolektiv lidí, který pak vlastně usiloval o obsazení nějakého domu a vytvoření toho autonomního centra. Takže je to nějaký spektrum lidí, který šahá od anarchistů přes nějaký jako autonomy, radikální levicový, mladý lidi a podobně. Takže to jako, není to jenom jako nejsou ten anarchisti, ale takový jako širší spektrum radikální levicový. Má to historie minimálně ty 2 roky zpátky. Můžu ještě teda jenom k Václavovi. My se teďka dost dohodujeme s Českou televizí a poslaneckou sněmovnou na téma, co praví ústava a jestli mají teda zákonodárci dodržovat nebo ne. Vláda si dělá z průjezdy ozbrojených amerických sil, co chce, nedodržuje ústavu. Václav vlastně říká, že to dělají dobře, protože to dělají po svým. Takže tudy cesta 100% nevede. Já jsem nechtěl nařizovat nebo říkat, že máte chodit na úřady, že se máte nějakým způsobem přizpůsobit tomu současnému dění, to jsem neměl na mysli. Já jsem chtěl jenom upozornit, že většinou existují řešení a že toto řešení, pokud se začneme domlouvat a nemusíme to dělat hlásnou troubou, budeme hledat jednotlivé spojnice. Je to politika, to znamená, jestliže ovládnu myšlenkově zastupitelstvo na Praze 3, tak vám to prostě podnajmu za nějaký rozumný peníze. To jde udělat. A je potřeba o tom komunikovat, neříkat si. Tak my máme teďka ten nový směr, nikoho se na nic ptát nemusíme a vyrážíme do boje. Říkám, je to riziko, protože to je nakažlivý, protože oni řeknou, oni můžou a my můžeme taky. To prostě, my musíme hrát podle nějakých pravidel. Ta zoufalá představa, že všichni se začne vytvářet vlastní pravidla, což teda dneska předvádí Kalousek, poslanecký sněmovně, že jo, se nic s tím šel do háje. Takže to je hrozně nebezpečný. A vy byste si i mezi sebou, vy tam musíte mít pravidla. Když tam budete mít pravidla, tak se tam z toho zblázníte, nebo tam dojde k malého a pozavírají vás. Jako pravidla mají? Jako... Ano, to znamená, jestliže oni mají pravidla, existují pravidla celospolečensky. Pojďme hledat průnik těma dvouma pravidly a nesmíme se říkat, tak tady jsou jiné pravidla, tady jsou druhé pravidla. A co děje vůle Boží? Technická reakce na Václava, je to teda spíš bonmot, ale míří na podstatu věci. Václav zmínil zasejt myšlenku. Václave, nemůžeš zasívat semeno do půdy, kde nic nevzkličí. Paní Hujovou znám, stejně tak znám nynějšího, promiňte mi to, já nemůžu mu přijít na jméno, tak ho ani nevyslovím. Nynější, já to označuji to, protože to není ani muž, ani žena. Funkci. Nynější čelo strany zelených. To je člověk, který právě pochází ze zastupitelstva Prahy 3. A protože my máme na Praze 3, naše strana má na Praze 3 svého pokladníka, takže máme poměrně značně podrobné informace o tom, co se na zastupitelstvích na Praze 3 odehrává a jak to tam funguje z hlediska teda radnice.
Takže já musím bohužel dementovat, že by bylo možné se s Prahou 3 na čemkoliv dohodnout. Hledejme na jiné cesty. Já tady jsem řekl tady trošku té diskuze, že my se ty mladí lidi snažíme dostávat do nějakých norem, ve kterých my žijeme. To je úplně špatně, že mladá generace vždycky neguje generaci předešlou. Buď více, nebo ne méně. Pokud si vzpomínáte, my, když jsme byli pubertáci, taky jsme ty rodiče negovali. Dneska, že žijeme ve státě, to je zločinný systém, který tady nám zavedli havlojní fašouni. Dneska mladá generace, ona to dnes si neumí vysvětlit, já mám doma 30 dospělé, jo, vzdělané. Ale oni to cítí. Oni to cítí, že v té společnosti je něco špatně. A když si vezmete jenom na právní systém, ten nám ukradla zločinná banda mafiánů a advokátskou slyší mafiánů. Jedna věc, že jeden rozsudek je 14 let a stejná věc je půl roku. Jo? Jeden to hodnotí jako vraždu, druhý nebo pokus o vraždu, je to tak. Počkejte, já vám chci říct, já bych trošku dal prostor těm mladým lidem a moje zásada je, ať každý dělá, co chce, pokud neubližuje a neomezuje, co je blízké, okolí. Proč my budeme mladé lidi nutit, co a jak mají dělat, pokud nám neubližou, pokud se seberalizují? Tak protože budeme nutit do tohle systému hulnostního. Jo, já jsem včera na diskuzi s Bendou. Sám přiznal, že to jde do katastrofy tenhle lump, tenhle gauner. Reakce, pane magistře. No, já bych... Zaujalo mě, znáte vlastně dvě různé komunity mladých lidí. Z kliniky a vysoké školy. Kdybyste se mohli tohoto problému, když tak dotknout, nějakou popsat, čím se liší? No, ono zase moc jakoby neliší, že to se prolíná, že spousta lidí vlastně, co chodí na kliniku, je tam aktivní, tak jsou to vlastně studenti, jako, co chodí nebo absolvovali vysokou školu, takže to nejsou nějaký oddělení komunity, to se chodí prolíná, že v současnosti mi přijde, jako, že skoro každý student vysoké školy. Jako, jako v tom já to si myslím, že to je v podstatě to samé, ale bych se spíš vrátil k té jako debatě, že ta klinika není jako spoura nějaká generační či jakoby starší generace. A to bych, a takhle to prostě ani není jakoby vnímaný, jakoby klinika, jestli je spoura, tak je to spoura vůči nějakému jakoby systému jako kapitalistickému, ale rozhodně to není vnímaný jako nějaký jako generační jako vůči rodičům nebo takhle, protože jako spousta lidí, kteří jsou na klinice aktivní, tak jsou v podstatě jako v pozici rodičů, že já jsem rodič, který má dvě děti, z toho jednoho dospělí, takže je ta mama, tata, jako spousta lidí, co tam tak mají jakoby malý děti, takže není to jakoby generační spoura, jak bývaly třeba ty předchozí skvoty, se tak dále třeba chápat, ale klinika tak jakoby není. Takže jestli je klinika něco spoura, tak vůči tomu, vůči těm dominantním pravidlům, na kterém stojí tady ten systém kapitalistický, a to je jako peníze na prvním místě a peníze a kariéra jsou to, co určuje vaši jakoby, identitu. Jako. A proti tomu je to vlastně nějak spolu. Takže... A ještě možná jen poslední věc, jakoby k těm porušování těch pravidlů. Já prostě fakt vidím rozdíl mezi tím, když ty pravidla a zákony jako porušuje stát a úředníci a státní aparát, a když to prostě porušuje jako obyčejní lidi. Já si myslím, že to jsou prostě dvě naprosto odlišné kategorie. Stát za žádných okolností nesmí ty své vlastní předpisy jakoby porušovat, ale vždycky musí jakoby dodržovat. Oproti tomu občani, ať už třeba formou občanské neposlušnosti, tak jsou podle mě někdy v určitých momentech povinný jako některé zákony jako zpochybňovat a udržovat vlastně to napětí mezi tou legitimitou a legalitou. Jako v momentě, kdy sklouzneme jenom na debatu nějaké legalitě, legální formě a podobně, tak se s toho vytrácí prostě debata o smyslu legitimity, jestli ty zákony a přihlášky a předpisy jsou správní, dobrý. Že já si myslím, že úlohou občanů je naopak jako
občas některé ty předpisy a jako zpochybnit a vlastně donutit ten stát, aby jako se legitimizoval. Takže v tom já vidím hrozně důležitý rozdíl, jako když nějaký předpis poruší stát nebo úředník nebo nějaký politik, který je v pozici toho držitele té moci. Tam je to podle mě neobnovitelné a nic jiného, když to prostě porušují jako lidi jako formou třeba občanské neposlušnosti. Jako a vlastně často můžou přispět k tomu, že ty zákony a předpisy se pak teprve jako třeba měnějí nebo jsou nucený. Vlastně ty držitelé té moci se jakoby obhajovat. Takže proto to vidím jakoby dvě úplně odlišné jako kategorie, jako porušování předpisů ze strany státu nebo držitelů té moci ze strany občanů. Ale to jsme souhledu. Jsme souhledu. No z toho to víte, že jo. Máza, papak, líba. Jo, teď někdo. Těko má půl. Vašek, jo, já bych chtěl poukázat na ten rozpor těch z nás tady, co se snaží, aby oni se dostali do nějakého rozumného současného právního rámce. Jo? Tak nám, to jsme tady s tímhle právním rámcem si uvědomte, že vůbec nevadí, že teda ta poliklinika 7 let byla nevyužívaná, že chátrala. Byl to náš majetek státní všech. Jo? Že tady jsou věci, které jsou nevyužitý. My už jsme si zvykli na to, že je normální fabriku zlikvidovat. My už jsme si zvykli na to, že třetina zemědělství se zlikvidovala. My už jsme zvykli na to, že prostě dobře přijde někdo a vykoupí to úplně cize a pak nevyužívá třeba zemědělskou půdu v pohraničí. Na tohle jsme zvykli a najednou na druhé straně máme za zloděje nebo za zneužívatele práva ty, kteří obsadili teda tadyhle prázdnou, tojíhle prázdnou budovu a dělají tam něco, co já třeba osobně pokládám za společenský přínosný nebo užitečný. Jo? Tak tohle dělají. Samozřejmě byl bych plně na straně zastánců práva, kdyby se tam děly nějaké kriminální věci. Kdyby tam byla diskriminace, kdyby tam došlo k rvačkám, kdyby tam napadali lidi okolo a já nevím co, tak to je něco, ale jestliže oni tam dělají věc společensky přijatelnou, dokonce žádoucí, tak pak já přeci jenom vidím ten rozdíl, který byste se teď před chvíli snažil vysvětlit z hlediska toho, pro koho zákony platí, pro koho neplatí, nebo jak to je, ale my bychom měli mít taky trošku velkorysosti v celé řadě takovýchhle případů, jako ji máme například doma s dětmi, protože taky naše děti, že jo, se nechovají úplně přesně tak, jak my bychom chtěli a jak my jim naším rodičovským zákonem přikážeme. A oni najednou chtějí si svůj život a ty naše rodičovské zákony prostě neposlouchají. My to po určitý době obvykle do určitý míry vzdáme. Jo? Tak tady je to ve společnosti něco podobného. Samozřejmě, že třeba podpora toho, aby víc nevyužívaného majetku, víc domů sloužilo společensky, byť se to úplně nepasuje, nebo úplně to nepasuje do těch rigorózních zákonů a jakoby tam není ten vlastník, který prostě z toho čerpá, tak to si myslím, že zrovna není ta překážka, která je tady v té věci. Proto já celkem jsem ocenil, že i část těch návštěvníků kliniky, který byli z politické sféry, vlastně uznala tenhle ten argument a že ten stát má teda ten instrument bezplatné výpůjčky, která vlastně to všechno řeší. A na ty, co se ptali, Vaško, jak říkal, na tu o ty vodě, jo? Tak jasně, když je bezplatná výpůjčka, tak už mám nárok si objednat vodu do toho, co mám bezplatně výpůjčen. Tam už jsem teda teďko v právním režimu. No, ne, já jsem jenom k tomu chtěla říct, že rozumím tomu, co vy tam asi vytváříte, že máte určitě i dlouhodobý cíle a tak dále, že, jo, že, to, že tam spoustě lidem pomůžete, protože zařadíte, že najednou dostanou třeba možnost pracovat nebo já nevím, se učit cokoliv, že jo. Takže určitě je to
Určitě je to výborná věc. Jak jste sám říkal, tak máte vyřešení to, že počítáte s tím, že ta klinika není jediný komunitní centrum, jak máte ten transparent, že v každém městě kliniku. Tak bych jenom chtěla k tomu dodat. Tady vám jedinou překážku, co se týče kliniky, je to, že prostě vám neprodloužili smlouvu. Je to tak. Kdyby ji prodloužili, pokračujete dál v té činnosti a tak. Tak jsem jenom chtěla říct. Vy se vymezujete levicově, jasně. Tady máte silnou levicovou stranu, která má nějakých mezi 12-14% má podporu obyvatelstva. Že jo? Je to strana komunistická, je to skutečně jediná levicová strana. Obraťte se na ně, ať vám pomůžou. Mají přístup do médií. Určitě jednou za 14 dní se tam, ale mají. Teďka mají přístup do médií. Ale třeba i když jsou přenosy z poslanecký sněmovny, Kováčik tam dneska taky byl, sice nic moc tam neřek, že jo, že k jádru věci nešel. Dobře, tak tady mají program. Tak já myslím, že byste se skutečně na ně měli obrátit, aby vám pomohli. Protože fakt tady je, bo nic moc nejde. Opravdu jenom o jednu pitomou smlouvu. Protože stejně pro to využití nemají. Tak co? Jo, obraťte se na ně. To je ten moje rada teda. Když to projednával magistrát někdy koncem března, vlastně předtím my projednáváme zastupitelstvo na Plenice, byli zastupitelé za komunistickou stranu na Plenice. Já jsem je dokonce jako tam prováděl. Semilová tam byla. Semilová s Hruzou a ještě další. A tak ty to podpořili, jak mluvili, jak mluvila Semilová i Hruza na zastupitelstvu. Mluvili dobře, takže akorát to mají jenom 4 zastupitelé a ty hlasovatelé stačili. My si rozumíme. Já jenom chci varovat a uvedu příklad, proč jako si říct, že neexistuje nějaký systém státní, je poněkud kontraproduktivní. To samý si myslel Cach, když pomaloval Václavský náměstí a říkal, ale to je náš chodník, náš občanů, tak ho to stálo 40 tisíc. Pravomocný rozsudek. Teďka soudili Honzu Korla, předpokládám, že soud neudělá 2 rozdílné rozsudky, takže zaplatí taky 40 tisíc. Místo dořešení jaksi se službama pražskýma, jo, a říct pod ní, tak to nějak svouknem. Takže prostě natvrdo. Ten stát, ten systém a zákony to prostě postaví tak, jak je to napsané. No, reakce na Libušku a pane magistře, pokud by se vám nevýzala KSČM, ať už jakýkoliv důvodů to nebudu teď rozebírat, tak já ještě stále můžu nabídnout poměrně širokou platformu celozápadní evropské střechy nad radikálními levicovými stranami, kteráž to se zove European Left. Evropská levice, která, kde je naše strana, čili strana demokratického socialismu, zakládajícím členem, a KSČM je tam již 12 let pozorovatelskou stranou. Myslím, že vám můžou nabídnout jak zkušenosti, tak i prostor v médiích, v časopisech, které publikují, a myslím si, že dokonce i nějaký know-how, protože s lidma se vídáme poměrně hodně často a nyní byla vlastně založena taková sub prostě takový pododdíl této strany, který jsme pracovně nazvali Channel Danube LB, čili kanál Dunaj LB, ale nemá to s tou vodní stavbou, vodohospodářskou stavbou téměř nic společného. V podstatě to jenom definuje země, které jsou sdruženy v tomto spolku. A to je Rakousko, Česko, Slovensko, Maďarsko a počítáme i se třemi východními zeměmi Spolkové republiky Německo. Já už můžu teda říct.
Já jenom bych se tadyhle Honzovi chtěla omluvit, že jsem SDS nezmínila, ale já jsem myslela parlamentní strany, jo. No jasně, no. Pardon, jo, tak to. Jedno termínu, který tady trochu už poletoval s duchem. Vlastnictví. Vlastně, i Václav už to naznačil, pan magister taky. To vlastnictví tady asi nikdo z nás nechápe jako absolutní, jako pravomoc nad nějakou věcí nebo nad něčím, ale měl by se to chápat jako zodpovědnost za tu věc, za to, jak ta věc vypadá, jak se s ní nakládá. A to se mi zdá, že zatím v této společnosti vůbec jako toto vědomí tady nevystupuje. Prostě já si něco koupím a můžu si s tím udělat, co chci. Ale to přece není pravda. Takže tak, co chci, si můžu ještě udělat možná s nějakou svojí věcí, kterou udělám, ale jako se svým výtvorem. Ale jakmile už je to nějaký společenský dílo, tak tam myslím ta zodpovědnost je už jako nějaká širší, tam jako zodpovídám najednou, mám nakládat s něčím, co dělali moji otcové, moji dědové, pradědečkové, sousedi, neznámí lidi. To se mi zdá, že tam jako to už není ta absolutní moc nad tou věcí. Jak vy chápete vlastně teda to vlastnictví? Když právě to, že poukazujete na to, že ten se nestará o ten barák, ten se nestará o to a no, já prostě problém soukromého vlastnictví vidím v tom, že soukromé vlastnictví generuje ty sociální nerovnosti. Proto já kladu hrozně důraz na rozdíl mezi soukromým a osobním vlastnictvím. Osobní vlastnictví je něco, co já užívám, co nepoužívám k tomu, abych si podmanil nebo využíval práci někoho jiného. Proto tomu kolem soukromé vlastnictví je využívání, no je s cílem za produkci jakoby zisku. Prostě rozdíl mezi nějakou pilou je, že když používám pilu, abych si nařezal dříví, tak je to můj osobní vlastnictví, kdy tu pilu pronajmu někomu, aby mi jakoby řezal to dříví, tak v tom případě se z té samé pily najednou stává soukromé vlastnictví. To samý dům, jako když mám dům, v kterém bydlím, nebo byt, používám to osobní vlastnictví v momentě, kdy si koupím tři další domy a začnu jakoby pronajímat jako, a za účelem zisku, tak se z těch domů stává jako soukromé vlastnictví. A tam je podle mě hrozně důležité rozlišovat. Já, když něco užívám, tak to je osobní vlastnictví, ale já můžu užívat jenom něco, co to nějaký fyzický limity. No, jako Radovan Vítek a miliardář ten vlastní CPI, tak on si chce koupit všechny nádraží v České republice, což je nějakých 1500 nemovitostí. V životě to nemůžete jakoby užívat. To je prostě soukromé vlastnictví, který mu bude nějakým způsobem generovat nějaký zisk. A to si myslím, že je potřeba tady v tom světě, které čím dál tím víc postavené nerovnostech, v tom, že 1% vlastní tolik jako polovina lidstva, tak potřeba jako tady tu posvátnost tou soukromé vlastnictví jako zpochybňovat, problematizovat. A vlastně jako bude přijít o tom debatu. Já si myslím, že squatting je jeden... Já neříkám, že ten squatting něco řeší, jako to vůbec ne, možná jakoby dočasně pro někoho. Ale je to prostě způsob, jak tady ty systémové nerovnosti a ten jako to posvátné soukromé vlastnictví jako politizovat a vlastně jakby nastolit to, jakby na to téma do veřejného diskurzu. Takže to já vidím jako ten squatting jako prostředek nějaký jako politickému jednání. Ještě tady. No, já bych se navázal rád na to, co tady říkal pan Exner, že ty to považuji za základní. My opravdu jim nemůžeme radit třeba, já nevím, jsme tady stoupili si třeba různých politických stran, ale pro boha, proč je máme nutit, aby tenhle ten galimatyáš, s kterým řada z nás není spokojená ani třeba v té své straně, tak proč je máme nutit, aby za tím šli. Tady někdo vzpomínal mladý sociální demokrati, já jsem teda sociální demokrat. Mně jsou protivný jednou věcí, že prostě to gro jejich si šplhá na to, aby prostě se dostali na příslušný místečko. On nejdřív, aby byl asistentem nějakého poslance, že jo. Pak tohleto. Co pak tohleto láká lidi, kteří žijou nějakým uvědomělejším životem? Já jsem zažíval to takzvaný rozpad Svazu mládeže. Ten byl proto, že ten Svaz mládeže byl organizován a to byl už spor mezi zakladatelem a Svazu mládeže a
a tím, k čemu je pak nutilo to stranické vedení, jako ten komsomol, škola, strany a tak dále. Že? A v čem byl ten rozpad? Že jsme se rozpadli na organizace, které šly podle svých zájmů. Že jo? Já si třeba pamatuju vznik malých divadel, klubů a prostě tohleto. Že jo? A tak, ale nemá smysl jim to dneska radit, protože dneska prostě se věci, které jsou účelové, já nevím, vodovody jsou proto, aby jsme pili, ale prostě tato společnost toho udělala velký kšeft, který zaprvé rozprodala a teď se všichni divíme, že na tom těm, kterým to prodali, chtějí vydělávat. Ohrazují se proti společnosti. A tak dále, jo. Tohle to, čili je potřeba dát jim podporovat, dejme tomu, snahu, aby věci, které tady jsou sloužily. To, co tady pan Exner říkal, že tady jsou fabriky, které dneska prostě stojí opuštěný, televize slaví, že si z toho nějaký malíři udělají výstavní síň, jako by to bylo účelem toho, že tyhle ty věci. A je potřeba bojovat za to, aby věci sloužily a měly svůj cíl a nebylo ze všeho kšeft. Podívejte se, jaký kšeft je dneska ze sportu. Když si to byla věc zájmu, já si pamatuju jako klub a tak dále. Že? Čili nenuťme je k tomu ještě, aby prostě viděli v tom. Měli bychom prostě se snažit bojovat za to, aby se ze všeho nebyl jenom kšeft. Já chápu to vaše slovo o tom soukromém vlastnictví. Že? A aby platila jedna věc, která je zásadní, že státní úředník smí dělat jenom to, co mu zákon dovoluje. A občan může dělat všecko, co mu zákon nezakazuje. A to bohužel tady není. Tady se státní úředníci si ohýbají zákon, jak chtějí. Největší zločin je zneužití veřejného činitele. Dobrý. Tak ještě druhý dozor. Na mě? Ano. Tak děkuji. Já přiznám, že o té klinice toho příliš nevím, ale nicméně je to můj první dotek, který tady získávám a dělám si sám první nějaký názor. Samozřejmě, že to, co tady říkal pan Nefixner, tak je z velké části pravda a my taky a všichni kolem dokola, co tady hovoříte. Nicméně, já si myslím, že pokud se povedlo to, že někdo násilným způsobem vnikne do budovy, ať je moje, vaše nebo státu, takže to není to pravý ořechový asi. Tam by bylo asi třeba to legalizovat nějakým způsobem. Tak to, co jsem tady, co bych řekl, že bylo asi velmi důležité a tak trošku to zapadlo, tak to bylo spojení s tou církví. Církev, která získává majetek možná nějakých 150 miliard korun, který se ale narůstá, dostali moře nemovitostí, když je dostali a vydělávali na ně velmi slušně, tak by měli právě prokázat, že nejsou pokrytci a zavizelové. A to, co slibovali ještě před tou restitucí, tak by měli alespoň na několika případech taky prokázat. Mají určitě budovy, které jsou v dobrém stavu, jsou vytápěny, osvětleny a napojeny na vodovodní řád a mohly by tam tyhle ty skupiny existovat. Nicméně, otázka ještě by byla jedna, říká se, že 50 až 100 lidí je takový to základní kmenový množství lidí. Zajímalo by mě, dejme tomu, tak věkovou strukturu si můžeme představit, genderovou asi taky, a co se týká profesí, jak to vypadá s tím vzdělanostním, profesionálním a tímhle, protože když řeknete, že jsou to lidi, kteří nejsou plně zapojitelní do společenského života, tak si po tím kdo může představovat taky cokoliv. Takže to by byla ta otázka. Takže církev jedna věc, ta profesionální stránka druhá věc, a pak ještě, tak já vím, že to je na Žižkově ta klinika, je to pravý slovo?
ta klinika, protože když to čtou lidi v Berouně, v České Lípě, v Budějovicích, tak si myslí, že to je nějaká poliklinika nebo něco takového. Jo, ono to svádí, jestli by tam nebyla ta nějaká komuna nebo něco jiného, lepšího, třeba modernějšího, no. Co by postihovalo obsah činnosti těchto těch skupiny lidí. Tak, první byla ty církvy, moc bych řekl, ta klinika patří státu, rok přes rok to tam jakoby funguje, my si myslíme, že prokázalo, že tam na ten Žižkov to patří, to má podporu. Já myslím, že se hovoří o celorepublikově, v jiných městech ještě tam. Tak to je prostě otázka asi na ty lidi jakoby v jiných městech. Jo. Já si myslím, že já teda osobně jako nejsem věřící a nejsem, ale rozhodně teda nejsem fanoušek církve. Takže nedokážu si představit, že by Duka nebo nějaká by tady ta církev někomu tady to nabídla, aniž by za to něco chtěla. Láska k blížnímu, hlásneš pořád lásku k blížnímu. No, mohli by tam chtít, aby zřídili kapli a udělali dva oltáře a na dveře dali kříž. To by mohli chtít ta církev a oni by za to jim pak mohli tam tu mši někdy poslat toho kněze. A tam bylo taky něco o sociálním cítění, soucitu, a už jste to viděl, v rámci restituci. Já jsem tam právě neviděl ještě. Nechme pana magistra. Takže církev jsem hodně skeptický a co se týká toho, jako složení těch lidí, já jsem nikde neříkal, že ta klinika jsou lidi, kteří jsou jak nezapojitelní. Jakby naopak, jako všichni lidi, co se na té klinice nějakým způsobem podílejí, nebo drtivá většina, tak jsou to lidi, kteří mají absolvovanou vysokou školu, nebo ji absolvovali. A samozřejmě, že se nám třeba povedlo jakoby do toho fungování zapojit jako pár jakoby místních žižkovských bezdomovců, no, kteří tam prostě chodí, pomáhají s úklidem a takovéhle věci. Což já třeba beru, jakoby, že to hrozně fajn, že ty lidi najednou jako byli zapojení. Dělají něco, co má smysl a jsou vlastně ocenění a braní jakoby sobě rovní. Jako. A to je práce na celý čas, nebo jenom prostě po pracovní době, že jdou na tu kliniku a tam pracuje na klinice? Ne, všechny aktivity, co tam lidi dělají, jsou jako, to není práce, to je nějaká aktivita. Dobře, a z čeho teda mají příjem, z čeho žijou? Někde jsou zaměstnání. Mají zaměstnání, jako. Všichni lidi, co tam dělají, mají nějaké zaměstnání. No, jako. Studenti mají nějaké brigády, nebo takhle, jako, takže. Vlastně všichni tam to dělají ve volném čase, takže my tam to tam není. Takhle, to jsem chtěla vidět. Někdy není nikdo zaměstnaný, ani nemáme žádný granty do toho, aby jsme tam někdo zaměstnávali. Takže všechno je to vlastně jako na dobrovolné aktivitě a na dobrovolné bázi. Takže a to spektrum těch lidí jako fakt by široký, takže počínaje univerzitním učitelem a konče Vráťou, což je místní žižkovský bezdomovec, který jako bydlí v autě a zároveň jsme se někdo zapojil na nějaké aktivity, které jsou smysluplné a lidma okolo něj oceňovaný, takže, ale mezi lidmi, takže, ale to je spíš jakby výjimka, že průměrný věk těch lidí, já nevím, kolem 30, to asi 25 až 35. Tak já bych trošku navážu na ty věci, co tady byly řečeny. Rozhodně bych neměl obavy a nechtěl bych jim radit. Jen si uvědomte, AZ-ka, jádro, dužina. Tady bylo řečeno jádro 40 lidí, kteří aktivně organizují věci. Stovka, dužina, ale pozor, to není dužina, která jenom poslouchá, navštěvuje. Ale to je dužina, která učí a tak dále a tak dále. Čili to je jedna stránka věci. Druhá stránka věci. A to bude dotaz, ale ještě tak, když dám ten dotaz, tak bych tady říkáte, jak si nespolupracovat s církví. Souhlas s tím množným číslem, ale vemte si třeba osobnosti typu, já nevím, slovenskýho pátera Kufy. Určitě by se našli i český, tuším, já nevím, Vymětal, či která se jmenuje ten muž, který se angažuje, pokud jde o bydlení, o sociální bydlení a tak dále. Čili, když by se vám podařilo oslovit takových prostě faráře, kteří jsou z principu prostě reformátoři a prostě sociální, jak si vyvíjejí spíš tu sociální než tu, respektive vedle ty církevní než tu sociální aktivitu. Oni by vám, tedy vám, jiným skupinám mohli pomáhat v tomhle tom a velmi ohnivě. A
ten dotaz. Jste přeci jenom už něco podobného tady padlo, ale přesto by mě zajímalo. Vy jako tedy klinika, která má tedy tohleto úžasnou aktivitu, jaký máte ohlas od skupin nějakých prostě, který se vám trošku blíží, nebo by se vám chtěli blížit v jiných městech, jestli jsem položil tu otázku dobře. Jaký máte ohlas jaksi od skupin mladých, jestli spolupracujete, nebo obráceně, má někdo snahu s vámi spolupracovat z jiných měst? Jo, jednak ta první otázka byla... To je vlastně jediná otázka. Tam jsem jenom uváděl, se snažil prostě jaksi tady kolegům prostě podtrhnout ten moment, že prostě je zatím úžasná a systematická práce. A mimochodem, vedlejší produkt té práce, té padesátky a té stovky, no tam v podstatě to je... Tady bylo prostě ten přechod od legitimity k legalitě, to si nutně vynutí, ale oni mají svoji legitimitu a budou mít zákonitě z toho svoji legalitu. Prostě, jo? Asi, ale to nic. Čili otázka byla jediná, jaký máte ohlas skupinový. Když vznikla ta klinika před tím rokem, nebo na konci toho roku 2014, to měl docela velký ohlas, že vlastně v jiných městech to chtěli nějakým způsobem jakoby napodobit. Akorát se prostě třeba necítili na to zvolit úplně stejnou taktiku, to znamená obsadit nějaký prázdný dům. Takže vlastně vím, že vznikly nějaký lidi, jako vznikla nějaká skupina v Ostravě, pořád ty lidi se to nějakým způsobem snažili. A v Brně práce se vlastně snaží jít tou jakoby legální cestou, to znamená vyjednávat s těmi úřadama. A v tom Brně se to jako dlouhodobě nedaří, což vlastně jako my používáme jako argument pro to, proč vlastně to nejde jinou cestou, než jsme zvolili my, to jako Brno. V Brně tam je vlastně kolektiv kulturu proti chátrání, který vlastně jedná s Brnem, bo tam jim poskytli nějaký prostory. Nejdřív to byla nějaká prázdný dom na Vlhký. Tam jednali asi tak dlouho, až vlastně ty baráky tak schátraly a byly tak rozebraný, zničený, no vlastně jako přesto být reálný, když mi přislíbili jiné věko, jinou nemovitost někde v jiné čtvrti. Tak najednou jsem zase v místním zastupitelstvu byl na nevole, že tam jako vlastně nechtěli, že to se vlastně skončilo. Takže v Brně něco podobně funguje a pak jsou nějaký lidi v jiných městech, který by chtěli jako vlastně taky jako kliniku do svého města, ale to jsou moc slabý, nebo se na to netroufají. Čili chuť by byla. Chuť by byla i v jiných městech, ale nemají na to buď nějakou tu odvahu, nebo sílu, nebo tam není moc, nebo zvolili jinou strategii nebo taktiku toho vyjednávání, která vlastně zatím nikde nikam nevede. A ještě nech dám slovo Václavovi a potom tady. Jsem tam narazil na nějakou děvčicu, která tam byla trénem na skok. Provozuje jejich skupina nějaká menší, nějaký penzion nebo nějakou hospodu, se mi zdá někde ve východních Čechách. Čili máte takovýhle nějaký asi příznivce, nějaký kontakty, který tam občas teda přivolají jednou za týden, jednou za 14 dní. A kdo poslouchá rádio? To je další jako nějaký komunikační prostředek, se kterým komunikujete teda se světem. Jakoby ty osobní vazby na ty lidi jsou jako mraky a včetně tam jsou i ty osobní vazby na nějaký ty faráře, které padnou ten vymětá, tak na něj jsou taky jakoby osobní vazby. Já vím, že nějaká jako tady v té rovině tam nějaká spolupráce je. To bylo tak. Ta děvčica s tím penzionem někde, mají to jako družstvo nebo prostě takový... Jo, tak jsou nějaký vazby. Na podobně jakoby družstevní aktivity, že v Plzni funguje družstevní kavárna Ecogrito, jestli to myslel, nebo takový, tak to jako, na to vlastně taky jakoby vazby mám. A to rádio má jaký? Rádio teď vlastně do té doby, co jsem tam měl legálně, tak to rádio stýpkavač vlastně vyklidilo ty svý jako drahé aparatury. Teď to rádio nevysílá, ale bylo to internetový žižkovský rádio, který vysílal přes internet a mělo dosah tak zhruba, nevím, 1000-1500 lidí po nějaký ten pořád. Václav? Mali si stejně do toho nenechají mluvit, takže o tom vůbec řeč nebyla. Já jsem mluvil o jediné věci. Pojďme to vyřešit. To znamená, že my máme
nějaké možnosti, když vezmu Jílkovou, tak samozřejmě, když napíšem kolegyni Jílkový, s kterou jsme se chvilku přetahovali, myslím si, že by skočila po tomto tématu. Otázka zní, jste schopni se natolik kvalitně připravit, že se tam obhájíte a tím se to začne medializovat. Protože bez toho média a bez rádia, prostě aby se o tom psalo, tak my se nedostaneme k tomu, aby politici řekli, hele, my s tím něco musíme udělat, protože stejně to budou v závěru vždycky dělat politici. Nebo úředníci, jo, a ty jsou postupovaný vždycky někým, jo. Takže to je otázka, nevím, jestli jste schopni prostě s tímhle vystoupit velmi rozumným projektem, musíte být domluvený tři u Jílkový. Nesmíte tam jeden do druhého vrazit vidle, což se posledně povedlo teda Baštově, že jo. Takže a my vám jsme schopni samozřejmě udělat to v okolí, nebo vy se uděláte i bez nás, jo. Ale podstata, nebo otázka je, ustojí to tam, tu myšlenku? Tak my jsme do médií mluvili poměrně často, takže to bych se nebál, ale spíš jako já úplně to, ten můj osobní názor, nevím, jestli jako zrovna pořád máte slovo, no. Pořád ten bych jako já silný, ale asi je to jako ten typ té diskuze, kterou by jsem já chtěl jako vyjíst, že to je to spíš takový jako teatrální překřikování, kam lidi jdou s předem danýma názorama, aniž by se tam jako poslouchali. Já jsem to viděl párkrát, takže možná, ale jako tady pořád máte slovo a já jsem fanoušek. Můžeme zkusit otevřít jinou diskuzi, kulatý stůl. Tady byla zmíněna ta alternativa z dola. Ilona Švihlíková napsala knížku, která se jmenuje Poslali jsme se Kolony. Jak jsme se stali Kolony. Takže to znamená, že my jsme se stali Kolony a to znamená, že byli jsme byli deindustrializovaní, deagrealizovaní, no i taky desolidarizovaní. Bez toho to nejde. A nad náma někdo je, to je kompradorská buržoázie. A to jsou všichni, teda nejen v tom parlamentě, ale i jinde. Takže to je ta odpověď na tu vaši otázku, že jsme to udělali my jsme to neudělali. Udělala to ta kompradorská buržoázie. A v tom musíme napnout to úsilí a pro nás je to jako dekolonizace. A k té dekolonizaci patří to nejen, že teda zase vezmeme zpátky vodovody, ale že se staneme solidární. Že se staneme, ono to zní tak jako v dnešině, to znamená, že se staneme občany a republikány. Jo? A to je nutné předplakat, ale přesto bych jako zvolil i tu cestu s tou kompradorskou buržoázií. Jo, jako bych se tak úplně uzavřel do té kliniky. A to není jako radavá, to je vlastně apel na nás a všechny vytváříme teda nějaký neříkám hodnotu ty kliniky, protože ale vytváříme teda ten tlak na to, abychom se stali zase solidární i s těma dětma, co jsou tam, jo, a usilujeme o tu dekolonizaci i v tomhle tom. Ale v žádném případě není pravda, že my jsme tu kolonii tady zavinili. Havlovitý fašovník. No dobře, nevíme, co to je kompradorská buržoázie se tady ptáme. Dobře, když používáme nálepky, tak se vyhýbáme analýze. Kompradorská, co to je pysáště? Kompradorská buržoázie. Je to důležitý slovo, co říkal pán, když jsme se desolidarizovali. To je přesně jako jeden z důvodů, jako byli jsme desolidarizovaní. Jeden z důvodů vlastně, proč jako klinika jakoby vznikla, aby vznikl v mikropříkladě nějaký prostor, kde ty lidi se zase můžou vlastně jakoby solidarizovat a učit se vlastně té solidaritě. Takže já občas jakoby říkám, že klinika je takový jakoby tréninkový centrum, jak se vlastně učí být solidární zase jakoby v ostatní metodě. Takže je to vlastně jakoby prostředek toho, jak se zase jakoby solidarizovat. A proto vlastně je tam jako podtitul jako rok kliniky byl rok autonomie, solidarity a samosprávy, že jo? Že tam je důležitý ten princip té samosprávy, ale vlastně té solidarity, jako jak vytvářet a udržovat vlastně jako tu solidaritu s jinýma navzájem a s jinýma. A proto si myslím, jako, že možná se to nedaří, nebo ne úplně, ale jako klinika se nikdy nesnažila jako uzavřít se sama k sobě, ale snažila se být jako solidární navenek. Zároveň se snažila nějakým způsobem konfrontovat vlastně i některý ten jako určitou část establishmentu. Já si myslím, že některý ty pravicoví politici jako by to velice dobře pochopili a proto vlastně kliniku nemají rádi, dělají všechno pro to, aby zlikvidovali. Jo, místo starosta na Žižkově radní Belu dělá psí kusy,
jako příklad toho rozesílá dopis na lavičkovém papíře proti klinice, což nedělá ODS ani před volbama. Jako, najednou je vlastně klinika stojí za to, aby jakoby viděla takovýhle obrovský úsilí. Nebo na Facebooku statusy, který si nechává jakoby sponzorovat, takže vlastně ze vlastních prostředků financuje vlastně jako komunikaci proti klinice, no, což je taky nestandardní, to dělá možná před volbama. To je logický. A co je SSD, jak si kvapovat? Na Praze tři moc dobře ne, no. Drží basu, strukou a snadé. Pane magistře, je to logický, že ten starosta Topka nebo ODS si na tomhle tom dělá body politický. Vemte si, že vy nejste ty lidi, kteří viděli ty šoty v televizi, tady s váma nemluvějí, neviděli tohleto, pro ně skvoteři jsou feťáci a hotovo. Tady jde o to, že tady po tom roce 89 nenastala diskuse, jestli je dobře kapitalismus nebo socialismus. Tady se to zlomilo strašně rychle všechno. A naprosto zemi rozkradli. Vy si vzpomeňte na Klause a na všechny tyhle ty vůdce. Tady, vy vlastně tady, teďko po jakoby v anarchistické podobě, otvíráte tu otázku, že se tady stalo něco špatně. Rozumíte, já se nevím, jak by to dopadlo, kdyby takovejhle pořád opravdu natvrdo zazněl někde v televizi v přímém přenosu, protože to tady vždy ještě nikdo pořádně neřekl. To neřekli ani ty komunisti v té televizi, že se tady staly lumpárny, zlodějiny a že vlastně tady lidem ukradli stát. Kde jsou ty fabriky, kde je to, co živilo tyhle zemi? Rozumíte? Tady proto mluvím o tom, že vy byste měli být organizovaný, měli byste být organizovaný v celé republice, měli byste přebírat ty zkušenosti z té ciziny a jít na to natvrdo, co vám tady doporučoval člověk, který to řekl nesmírně krásně. Oni taky ne základna museli šuntat a dokázali to, že tady nakonec ten radar nebyl a všichni smekli před nima. Rozumíte? To je to, že ten politický boj, který vyvedete jakoby ukázku v té malé podobě, se musí vést všemi prostředky takovými, aby vás nezavřeli. No ale abyste vyhráli. To je na nás na všech. Zaplať vám, že někdo za vás tu kliniku Suzana měla. No já tady to poslouchám. Skoro ze všem, kdo tady co řekl, souhlasím. Ale myslím si, že to není rada. Žádná z těch rad, že není konkrétní rada pro to, aby teda klinika to nějak zvládla. Domnívám se, že podstatný je to, co řekl pan magister na začátku, a to, že byli zařazeni mezi levicové extremisty. To prostě, ne že bych si já myslela, že to je něco špatně, já si myslím, že tam mezi ně taky patřím. Ale prostě je to ten důvod, proč s váma nebudou jako moc chtít jednat, nebo nechtějí jednat, nebo prostě to visí. A myslím si, že to jako jediná cesta je opravdu nějaká ta právní. Jo. Prostě jinak si myslím, že prostě vás smetou, jak strašně bych vám to nepřála, protože jak vás tady poslouchám, tak prostě je to něco úžasného, co se podařilo. Zase díky tomu, že klinika má takovou podporu vlastně docela širokou ve společnosti, tak nás se tím ještě nesmetne. No proto. No, takže vlastně díky tomu vůbec dojde k nějakému tomu soudu občanskoprávnímu, což dřív prostě nikdy nebylo, to mě vždycky jako vyklidili a ani jako se to jakoby neřešilo. U toho soudu pak můžou zaznít vlastně argumenty i na naši obhajobu, což svým způsobem může samozřejmě závisí, který soudce to dostane na stůl, že jo, ale... A jaký bude mít pokyn ze zhora, ještě bych tak říkal. Nevidím žádnou ruku zvednutou, ale chtěl bych se zeptat na jednu věc. Na ty pléna, jak se tam jedná a jak se tam dohodnete? Tady, když se někde sejde 20 lidí, tak je jediný štěstí, že to teda jenom 2 hodiny, protože kdyby to trvalo 2,5 hodiny, jak si vědou do vlasů, pokud by ještě někteří nějaký měli. Jak vy to tam zvládáte, že tam ty problémy spíš jste schopni sami dojednat a rozhodnout, že tam hlasujete, nehlasujete, jde to na konsenzus, jaký způsobem tam probíhá, tady než se rozhodováme. Zaskolení problémy a rozhodnutí a potom je oplnění. Tak důležitý je hlavně u tom, jak by debatovat, aby tam zazněly všechny pro a proti a my se snažíme to dělat konsenzem.
máme něco, že vlastně že na určitých základních věcech se shodneme. A když tam dojde k nějakým řešení, na čem se nemůžeme shodnout, tak se o tom bavíme, snažíme jako promýšlet pro a proti, a pokud je to něco, co jako, snažíme se nehlasovat. Konsenzus je, že s tím někdo všichni souhlasí. Další forma je, že s tím jakby někdo nesouhlasí a řekne, dobře, jako, úplně to není po mý vůle, ale nebudu to vetovat. A nejsilnější forma nesouhlasí, jako, že to někdo vetuje, řekne jedině jako přes moji mrtvolu, to fakt jako ne. A v momentě, kdy tady s tím má někdo takový problém, tak jako buď to řešení odložíme na nějaké jakby příští plénum, a pokud jakby ten problém s tím přetrvává, tak prostě ten dotyčný člověk je součást toho kolektivu, toho jako tak má právo jakoby to vetovat, ale úplně si nespomínám, že by to někdo jako vlastně jakoby využil. Že byly, jakoby, že byly momenty, kdy někdo s něčím jakoby nesouhlasil a říkal, že já to respektuju, no, jakoby rozhodnutí, dejme tomu jakoby tý většiny. Takže, ale důležitý tam je podle mě ten proces toho, že tam nepřijdou, jako, že to vlastně ono to je i o tom trošku být jako připravený změnit svůj vlastní názor, nebejt jako tvrdohlavej a být vlastně jako otevřený nějaký změně, nějakým jako názoru druhýho. Takže ten vlastně ten proces toho rozhodování na tom plénu je poměrně něco, na co třeba lidi nebejvají zvyklí, a je to potřeba se tak nějakým způsobem naučit, že řada lidí, který pak bude na našem plénu, tak vlastně tak jako říkali, že překvapilo, jak to funguje, že právě z vlastní zkušenosti z jiných těch jako se vůbec dívají, že tak jako může fungovat. Samozřejmě, že tam jsou, jako, že občas jakoby pohádáme, občas jsou někde naštvaný, ale potřeba to nějakým způsobem jako ventilovat nějaký svý osobní ty. No, takže vlastně nějakým způsobem jako to funguje, má to spousty jakoby problémů, jsou tam. Znamenalo to, že vlastně byla tam skupinka lidí, s kterými jako to tak vlastně ty pak po nějaký době jako odešlo asi 4 nebo 5 lidí. To jsem se zrovna jako, že ten kolektiv není úplně jako pořád stejný, že byly tam nějaké jako anonymity, tak vlastně ty lidi se pak rozhodli, ty 4-5 lidí a vlastně kdy kolektiv opustili. A... Mm-hmm. Takže jde tam o to vlastně, aby to rozhodování bylo co nejvíc demokratický, tak to znamená někdy vlastně potlačit svou vlastní jako si vlastní ego, svou vlastní jako individualitu, aby jako za každou cenu nebyla pomín. Takže vlastně to takový i proces, jako jak se naučit být. Jako. Je to vlastně takový hrozně pořád vyvažování, jo, mezi nějakou individuální autonomií, kdy jsem já jakož to jediné, jsem nějakou kolektivní autonomii, že jsem součást nějakého kolektivu, takže vlastně neustále vyvažovat, že to mý veto, že bych něco vetoval, tím zároveň vlastně na sebe přebírám nějakou zodpovědnost za něco, jako, že něčemu zabráním a že můžu něco, takže jako příklad třeba bylo, že jsme měli debaty o tom, jako jestli si zřídit účet a právní subjektivitu. Ty debaty vznikly, byly někdy před rokem a v ten moment vlastně byla část lidí proti tomu, aby jsme si zřizovali účet a právní subjektivitu, protože ta smlouva byla podepsaná na individuálního člověka a v ten moment před rokem jsme vlastně žádnou jako subjektivitu nepotřebovali, ani jsme vlastně nepotřebovali účet. Takže argument těch lidí, kteří byli proti tomu zřízení účtu, bylo, my prostě nechceme, aby ty lidi nám z celé republiky posílili peníze, jako my nepotřebujeme nějakým způsobem hromadit ty peníze, ať prostě si lidi chtějí, ať si ve svém městě založí nějaký a dělají tam svou vlastní kliniku, ne? Nejde o to centralizovat. Jako. A že vlastně ani nechceme jako vyzývat lidi, pošlete nám peníze, my budeme aktivní za vás. Ne? Jako, no, neposílejte peníze, buďte sami aktivní jako v tom městě, tam, kde jakoby, žijete. Takže v ten moment jsme vlastně, jakoby, ale pak se to prostě nějakým způsobem vyvíjelo, byly nějaký tlaky, že nám to smlouvu neprodloužejí, protože a takovýhle. Takže vlastně pak ta debata se vyvinula, že vlastně jsme se rozhodli, že ty lidi, kteří byli proti tomu účtu, jako, tak souhlasili vlastně s tím, že založíme spolek, zřídíme ten bankovní účet. Že to byl jeden z případ toho, jak se vlastně nějaké rozhodnutí by vyvíjelo i v historicky v daném kontextu. Nebo jiný příklad, že jsme měli jako nabídku, že tam chodili lidi na kliniku,
který pracovali v nějaké nadnárodní korporaci a ta nadnárodní korporace v rámci nějaké jako social responsibility, to má nějaké jako interní projekty, že za nějaký projekt, který oni vyberou, takže na ten projekt oni dají nějaký 20 tisíc, plus tam dají nějaký 20 počítačů, plus tam tak ty zaměstnanci tady každý pátek, 3 měsíce, kdy nějaký ten projekt něco dělá. Nějaký lidi z té firmy prostě chodili na kliniku, klinika si jim nabízela a vlastně jakoby nabídli to v té firmě, tam to snad jakoby už i vybrali. Oni s tím přišli za klinikou, že tady jako mají tu možnost, že by nám dali 20 tisíc, 20 počítačů a že by tam prostě 3 měsíce nějaký 20 lidí z nějaký firmy chodilo každý pátek něco dělat. My jsme vlastně o tom na tom debatovali na tom jako našem plénu a nakonec jsme se vlastně rozhodli, jako, že to vlastně nepotřebujeme, protože my nepotřebujeme vlastně počítačů, ty bychom tam využívali, navíc vlastně celá klinika je postavená na tom, že se tam ty počítače využívají, že se tam z vyřazených počítačů vlastně vytvářet by nový, a, takže počítače jsme nepotřebovali, navíc to byla jenom starost tím, kde to skladovat, kam to dát, jak nový počítače zabezpečit. Nepotřebovali jsme v ten moment vlastně ani 20 tisíc, jako, to nám to nestálo, vlastně ani jsme nechtěli, aby tam 3 měsíce každý pátek povinně nějaký lidi z nějaký korporace chodili něco dělat, tak by jsme jim vymýšleli práci, jako tady mám třeba záchody, tady nám vyklidíte něco, nebo... Takže vlastně ta klinika funguje na nějaký samosprávě, ne na to, že tam to byly lidi v rámci. Takže jsme jako těm lidem poděkovali, vysvětlili jsme jim to, z jakých důvodů jsme to jakoby odmítli. A vlastně obešli jsme se bez nějakého sponzorského vědění. A taky to byl proces nějaký debaty, kdy jsme zvažovali, proč část lidí byla, jo, tak to přijmeme, část to nerozhodneme, část byla poměrně zásadně pro, vlastně zazněly tam ty argumenty, a vlastně tím pomocí těch argumentů vlastně ty přesvědčili, jako, že jsme se koncenzuálně rozhodli na tom, jako, že to vlastně nepotřebujeme, že to nechceme. Takže to jsou jenom takové jako dva střípky toho, jak ten nářikový, nebo no, jak to vlastně to rozhodování probíhá. Tam je, že to spíš často o tom procesu, než o tom konečném rozhodnutí. Že je důležitý, jak se k tomu jakoby dojde, než jaký je ten konečný rozhodnutí. Plénum je veřejné. My děláme pléna kolektivu, ty jsou každou neděli a ty jsou jakoby neveřejný. A samozřejmě jsou tam jakoby hosti, že tam kdokoliv z toho kolektivu může si přijít jakoby hosta, když se za něj prostě 8-2 lidi z kolektivu jakoby zaručí. Takže na každém plénu jsou vždycky jakoby, lidi mimo ten kolektiv. Ať už tý, jak jste měli jádro a dužina, tak ať už tý lidi z té dužiny, nebo náhodní hosti, nebo podobně. Ale není to jakoby veřejný, že by to mohl přijít úplně každýmkoliv. A nebo pak děláme příležitostně jako veřejný pléna, a ty jsou vlastně přístupní úplně komukoliv. A na těch veřejných plénech se nerozhodují zásadní věci, tam je spíš takový, kdyby se tam někdo debatoval o něčem, aby jsme měli jako zpětnou vazbu od nějakých lidí, sousedů třeba a takové, ale tam se na veřejných plénech se nepřijme žádný rozhodnutí ohledně jako kliniky. A že řada iniciativ by tam měla chodit lehce na školení, aby pochopila, že vnímání toho druhého, co on vlastně říká, a ne, já mám pravdu, ty nikdy pravdu mít nebudeš, takže my bychom se to třeba začali učit. Už byste využili ty počítače třeba. Já jsem nemyslel, já jsem se úplně něco jiného. Jo, já myslím. No, já si myslím, že je hrozně důležitý, jak ten kolektiv jako uvnitř funguje, právě to jako vnímat se, jakoby součást toho kolektivu, které je něco, co přesahuje mě, ale zároveň to růstá takový vyvažování mezi mým vlastním egem a vlastně tím součástí toho kolektivu. Jako ne, jako má to problémy, ale zase, jako když to srovnám s někým jiným, jak to funguje jinde, i co nám třeba jako lidi říkali, tak jako zase ten rok to vlastně fungovalo a je to jako proces neustálého učení. Teď máme Tomářský nezáklad nám napsáno, vlastně ego na té nástěnce ničí jakýkoliv cíle, nebo co to tam máme napsané. Už to tam myslí asi 6 let, no ještě to tam nějaký pátek vydrží. Když se hovořilo těch 4-5 lidech, kteří teda odešli, přicházejí zase nějaký další? Jo, já myslím, že jakýkoliv kolektiv prostě nebo jakákoliv skupina je hrozně důležitá, aby tam byla nějaká forma odměny. Protože je podle mě přirozený, že lidi odpadají, ať už tím, že umřou, nebo mají rodinu, nebo nějaký jiný aktivity. A zároveň je prostě důležitý, aby ten kolektiv nebo ta skupina vlastně měla přísun
nový krve, která to vlastně ten kolektiv okysličí, dá tomu novou energii a zároveň, aby se zachovávala nějaká jako v úzovkách identita toho, o čem tam jde. No. Takže to je prostě na takový. A teď vlastně byl docela velký příliv jako nových lidí, jak jsme vlastně neodešli z té kliniky, byl nějaký ten okupační režim, kdy jsme vyhlásili formu té občanské neposlušnosti. A vlastně se zapojila hrozně spousta nových lidí, kteří třeba na tu kliniku předtím chodili jako spíš pasivně, a teď vlastně se zapojili jakoby aktivně. Takže teď vlastně jakoby přišla hodně nová krev a vlastně ty plény jsou větší, než byly předtím. Mm-hmm. Já jsem si říkal, hrozně je důležitý ten příchod nových lidí, i k tomu, aby se člověk jako nezakonzervoval, nezapouzdřil a prostě pro takovou zpětnou vazbu. Takže pro jakýkoliv kolektiv nebo skupina je hrozně důležitý být takový jakoby, trošku průchozí, aby prostě tam dal ten nový přísun těch lidí. Aby to nestalo na těch samých. Aby fakt se z toho možná stala z toho kolektivu nějaká jakoby, instituce, aby to nebylo na nějakých pár charizmatických jako vůdcí. Ty máš zkušenost nějakou ze zahraničí s tím, tady s tím, nebo se to formuje samo nějak přirozeně? No tak jako všichni mají jako v zahraničí, vlastně tady ty centra fungují hodně, v současnosti ve Španělsku, v Itálii, lidi prostě cestují, tak mají zkušenosti z Holandska nebo takhle, takže nevím, jestli jako dlouhodobější, asi dlouhodobější nebo jako není to nic specifického, co bychom si vymysleli my v Letnice na Žižkově. Je to asi ta inspirace přišla už někdy v 90. letech v zahraničí. Je z Berlína, z Amsterdamu. Takže... Amsterdam, ten jeden skvot velmi velký, já to jméno neznám, ten snad i dělá nějaký džemy nebo nějaký kompoty nebo buchy, se zeleninou tam něco dělá. Plánujete vy něco, že byste začali ekonomicky komunikovat s vnějším světem? Teď se rozjíždí komunitně podporovní zemědělství, to znamená, že by se na zahradě nakonec něco pěstovali, ale že funguje nějaký statek na Soutoku, což je o Litoměřic, kde vlastně ty lidi tam pěstují zeleninu a vlastně tady v Praze se vytváří nějaká komunita jejich odběratelů, takže vlastně ten odběr není skrze nějakého zprostředkovatele obchodního, ale to vlastně přímo vlastně producent a spotřebitel. Čili se můžeme zapojit do odběru zeleniny? No, přímo jako lokální zeleniny. No vida, Bedínková akce může začít. Magistře, ještě řeknu, to je v podstatě, to má i dobrý, jakoby řeknu, základ hlediska terminologie. Ale ta společnost produkuje pacienty. Teď se to v poslední době stává pejorativním označením. Jestli si vzpomínáte na Ivory Tiga, tak ten člověk, který proti němu svědčil, to byl pacient takový, rozumíte? To je samozřejmě jiný tónině. Já to říkám v tom smyslu, že tahle společnost produkuje pacienty. Proto ty pacienti potřebují v každém městě kliniku. A ta klinika je řešení toho, že vlastně si víte rady. Musíte to uchopit opravdu do ruky. Ne, že to jde jenom o tuhle kliniku, ale že jde o všechny ty pacienty, který se cítí vlastně jako trení. Víte, zkuste nad tímhle zamyslet, pokud, když to poslouchám, všichni jste vzdělaní, možná převážně humanitně. A já si myslím, že jste schopni to dát dohromady a brát ty zkušenosti z ciziny, když už to je vymyšlený, existuje to. A to, co tady odsaď zaznívá, to všechno vychází z filozofie, která fungovala. A fungovala dobře. Samozřejmě, že měla svoje dětské nemoci. Ale i ta anarchie byla dětská nemoc. Já nevím, já jsem toho názoru, že ta šance klinika a pacienti. To je řešení. A vzít to opravdu do pacient celostátně, celorepublikově, celoevropsky. Zeptám se ještě pacientům, kteří mají nějakou nemoc na jazyku. Nikoli. Ještě se obrátím na pana magistra, jestli ještě ho napadne něco, co by řekl nám pacientům. Nevím, ale tak děkuji za pozvání. Doufám, že
z toho, co jsem tady říkal, aspoň trošku jste si udělali představu, čím klinika je nebo by mohla být. A co já jsem si vlastně asi odnes nejvíc jako tady z té diskuze, tak je to, což ale mě jako asi taky o tom, jak vyvedem vlastně debaty, jestli že tady vzniká možná mezi námi nějaký pocit, že klinika je něco, co se uzavírá do sebe, že nám jde vlastně jako by jenom ten barák, jo. Takže možná líp komunikovat s tou veřejností, to, že vlastně nám jde o proměnu nějaký té společnosti, víc asi komunikovat to, že každý město potřebuje tu svoji jakoby kliniku. Pro svý pacient. No, takže víc vlastně komunikovat to, že ta klinika má nějaké jako celospolečenské jako přesto, že nám nejde o to vytvořit si nějakou komunu v jednom baráku, ale že nám jde vlastně o to proměnit Žižkov a třeba inspirovat jako další lidi. A my to jako trošku tady to reflektujeme, jakože ten spor o té kliniky se může zdát, že to je spor o jeden barák, jako jakoby právní, technicistní, ale ten spor je hlavně politický. Jako. Že my jsme by klinika jako reprezentovala nebo prostě vize jiné společnosti, než jako, který jako tady žije. Teď vy můžete jít i do nějakých gagů vyslovených. Jste mladý. Podívejte se, když Kellner mohl zbůrat hotel Praha a postavit tam nějaký institut Václavu Klauzovi, proč by vám nekoupil kliniku? Teď vy můžete udělat takový seku, který budou s tvojí absurditou tak zajímavý, že skutečně tu pozornost těch médií si můžete získat a pak tam může být natočený to, že tam někdo teda sbírá šaty pro bezdomovce nebo pro nějaký utečence, že tam někdo hlídá děti, že tam, rozumíte, že tam je spousta bohulibých činností, které teda si dělají lidi pro sebe, že to je utopie. Dobrý, myslím, že to můžeme asi ukončit. Děkuji panu magistrovi. Tak ještě takový, tak bych na to zapomněl. Takový to byly letáčky, které jako jsou do tom, co klinika je, na čem funguje, když tady nechce takové kolovat. Takže díky.